Já tak nějak vím, co tam bude. Protože tak nějak jsem ten člověk, co to zažil. Ale uvidíme. Uvidíme. Jdem na to. Příběh hráče vám přináší Mastercard. Hele, za mě jsou fanoušci, kteří mě sledují od začátku. Je jich strašně málo, strašně málo. V tenhle moment přece jenom sledovat někoho 9 let, to je sada. Takže za mě tohle video bych věnoval těm fanouškům, co mě celou dobu sledují a mým mamce. Aby věděli, jak to bylo se mnou v té mé kariéře. Protože to nebylo moc sladký. Dobrý. Když jsem poprvé nainstaloval League of Legends, měl to být jenom další den, který strávím hraním videoher. Jak málo jsem tehdy věděl. Starý loko. Tahle hra vytvořila můj život. Dostal jsem díky ní práci. Začal streamovat. Procestoval velkou část světa a zažil takové věci, že o nich budu moct vykládat svým vnoučatům, i kdyby to všechno najednou teď hned mělo skončit. Hlavně jsem ale poznal spoustu přátel. Lidí, se kterými dnes a denně trávím čas. Dnes vám povím příběh jednoho z nich. Kluka, kterýho jsem potkal v zapadlé herně v Praze, kde jsme se proti sobě utkali zrovna v téhle nový vycházející videohře. Už je to víc než 10 let. Bylo nám asi 15 nebo 16 a hlavu jsme měli plnou snu o tom, jak nás třeba jednou hry budou živit. Jak si drží ten pesetej kelímek, prostě Péťa, dívej. Jak si to drží, to ty vole? Já úplně frajer vytáhnu ty rukávy a Peť, úplně si to tak drží, jak úplně nerdíček, úplně. To je funny. Skrobe, díky za sednácku, pane. Vlastně je to docela sranda se takhle ohlídnout snu o tom, jak nás třeba jednou hry budou živit. Vlastně je to docela sranda se takhle ohlídnout. Když jsem psal ostatní příběhy hráčů, neměl jsem ten stejný pocit. Tentokrát to bylo opravdu jiný. Prožili jsme to spolu s Freezem hodně. Hodně jsme se nasmáli. Dost jsme se hádali, třeba ohledně gangování botlane, že Aleši? Sem tam jsme si teda lezli na nervy, ale pak se zase smáli zase znovu a takhle pořád okola. Však to znáte. To prostě k životu tak trochu patří. Jsou ale věci, které zažíval Freeze úplně sám. Od kterých my ostatní jsme byli ale pekelně daleko. Aleš se stal prvním plně profesionálním hráčem League of Legends u nás a tak se naprosto nepochybně zapsal navždy do historie naší scény. Co je tady jako starý dědek? Je Soul QIDs. Tým Republika, ale tam byly kačenky ještě předtím. No a téměř přes noc se o něm začalo mluvit úplně všude. 20letý Freeze je totiž profesionálním hráčem evropského formátu. Na 4Games jsme potkali nejlepšího League of Legends hráče Freeze. What the fuck? Ježiš. Dobře, tak jak jsou bych to ušel do fotky. Tak jak byste já budu starý, já vypadám jak nerd úplnej kam. Tohle je moje práce. To vypadám furt, ale samozřejmě méně. Cestovat po Evropě a živit se tím. Celý Alešův příběh začal v kroužku programování, a to v brněnském Lužáneckém parku. Aleš tam poprvé objevil lolko. No a taky začal objevovat krásy téhle hry i na streamech, sledováním těch úplně nejlepších, se totiž velmi rychle zrodí chuť na to taky si zahrát v nějakým týmu, no a tak úplně poprvé našel bandu, ke které se přidal. Tenhle tým se jmenoval Kačenky a srandovní je, že když se podíváte do databáze Playzone, kde se odehrávaly vůbec první český turnaje, tým Kačenky tam stále ještě je můžete tam najít. A to i s Freezem. Online turnaje se odehrávaly dost pravidelně. V té době se teprve formovala scéna, hráči a týmy a vůbec to všechno. Ale všichni jsme se jednou za čas těšili na nějaký ten offline turnaj. V té době se však všechny odehrávaly v počítačových hernách, nikoliv někde na stage. Neměli jsme žádný kvalifikace, ale vstupný, který každý tým musel zaplatit a většinou to upřímně. Ty jsi musel, chápeš to, ty jsi musel zaplatit, v té době jsi musel zaplatit vstupný na turnaj, který bylo, to vstupný bylo víc, než jsi vyhrál za první místo. Mně vycházelo tak, že ten, kdo vyhrál, dostal svoje vstupné zpátky a k tomu třeba nějaký malej dáreček.
zatímco všechny ostatní týmy měly jen nějakou cenu útěchy. Chápeš to, chápeš to, jak je to úplně... Vážně, jako bez prdele. Na jednom turnaji, kde jsem skončil druhej, jsem tehdy dostal DLCčko k Heroes of Might and Magic, což je super hra. Ale ano, slyšíte správně. Přišel jsem na turnaj v LOLku, skončil jsem druhej a dostal jsem jako cenu datadisk k jiné hře, kterou jsem ani nevlastnil. Já vím, zní to šíle. Škoda, že už moc nestream, ne, ale nám to tehdy bylo... Hej, já jsem si neuvědomil, že já, když se na tohle video budu dívat, tak když bych to pauzoval, když bych tohle pauzoval a reagoval na tohle video, tak tady budem tak 5 hodin. Protože on podle mě snapy stejnak, on mi to i říkal, že tam z toho hodně vynechal. Protože prostě i tak to má 1 hodinu 20 minut. Bylo úplně fuk. Vůbec nám o to nešlo. Tehdy ještě na naší scéně neexistoval nikdo, kdo by mohl dělat e-sport pro peníze. A tím pádem ta největší odměna bylo to, že jsme si užili legraci, ježiš, mohli tohle porovnat svoje schopnosti s ostatníma hráčema a zároveň poznat a nové lidi. To tam nedal. Tehdy jsem hrával supporty. Zakecal jsem se s takovým brejlatým klukem z týmu Kačenky, který hrával Marksmeny. To má ten, to má stejný background jak Flygun, ne? Kecali jsme o metě, co si myslíme, že je dobrý a špatný. Ježiš, ty vole, Snappyho Blitzcrank. Noční můra. Mám noční můry ještě teďka ze Snappyho Blitzcranka. On mě supportil chvilku a to byla... Ne. Si pamatuju prostě, že cápek má 50 HP na botu a já úplně už ten kill dostanu, už ten kill budu mít a on přiběhne a dá ignite a kill steal na mě to a já jsem úplně... Patný, až jsme se vlastně dokecali k zjištění, že tak trochu bydlíme ve stejné čtvrti a že jsme vlastně skoro sousedi. To byla sranda, pak jsme šli na pivo. Docela dost času. A nakonec se z nás... Prostě random jsme šli, proto jsme šli na pivo, to bylo jako... Stali i týmoví spoluhráči. Oba jsme se setkali první celá dost jsme, času. Tohle jsme jeli nakonec... někam, kam jsme, jo, my jsme jeli do toho, komentovat Worlds do Bukareště. Z nás stali i týmoví spoluhráči. Oba jsme se setkali prvně v britském týmu Replika, který následně přešel pod českou organizaci Extatus. Co si budem? Hádali jsme se. Teda, nejenom já a... No, ty koko, my jsme se hádali, to je klasika. To musí být, kámo, musí být. Aleš, ale celý tým. A proto nebylo překvapením, že při odchodu kapitána týmu Mozily se postupně celý tým rozpadl. Já hodil kariéru hráče na hřebík a šel komentovat a trénovat. Freeze se ale zavřel doma a pěkných pár týdnů jsem ho neviděl. Jeho ambice se staly motivací pro budování opravdový kariéry. Starý lelečko. Já to jsem začal streamovat full time, nebo ne full time, ale prostě jsem byl stream jak svině. Nejvíc annoying spoluhráč. Tak to je, já bych řekl, že já jo, jako když se na to zpětně... Když se na to zpětně podívám, tak já asi jo, že mě tam blázním, jako teď už si to dokážu říct, že já jsem měl ambice šílený a úplně sralo, když mi to někdo... Já jsem od všech očekával to nejlepší a oni nikdo to nejlepší nesmíš od lidí nic očekávat. Musíš očekávat jenom od sebe. Nesmíš očekávat od nikoho ostatního, nesmíš nic očekávat. Kazil a to mě sralo i potom v zahraničí. Jsem 20, pane. Říkám na rovinu, nikdy nic nesmíš očekávat od nikoho. Jen těžko se představuje, kolik toho Aleš musel odehrát. Jak tvrdě musel já trénovat. Tak hubenej. Ale faktem je, že v této době se... Ezreal Games One, hej, tenhle ten starý klient, ty vole, to je nádhera. A to je starý divize, nádhera. Ezreal Most Played, Graves a Draven. Maty má to díky za 2 měsíce, pane, děkuju. Takže jsi byl vlastně takový simple v LOLku, asi tak nějak. V žebříčku dostal runy, úplně historicky. Starý runy, já jako jediný hráč jsem hrál 19 armor pen na AD carry, což byly nejvíc skillující runy. A i přesto jsem vyhrával laning phase, chápeš to? Já jsem z 19 armor pen vyhrával laning phase. Ostatní hráči hráli 15 attack speed a 11 AD. K nejvíš. Začal poznávat nový hráče, začal se dostávat mezi lolkařskou smetánku a začal farmit ten respekt. No a pak jednou... mi při společném obědě v pizzerce řekl, že má nabídku tryoutu do Fnatic.
A mě spadla to čelist. Měl, no. Aleš v té době musel svádět ale souboj nejenom na Summoner's Riftu. Pravděpodobně jste asi zažili taky to, že se vašim starostlivým rodičům moc nelíbí, že jen vy sedáváte u počítače a na první pohled pravděpodobně marníte svůj život. Nezazlívejme jim to. Ve výsledku to s námi vždycky mysleli jenom dobře. Je to ale něco, co se... Kámo, můj úplně první tryout do zahraničního týmu byl do Fnatic. Protože Reckless nemohl hrát nebo něco, já si to nepamatuju přesně. On nějak nemohl hrát, nebo jo, on byl moc mladý a byl to před světovým šampionátem. A měl jsem tryout a byl to mezi mnou a Yellowstarem. Jo, Yellowstar a mnou. A oni vzali Yellowstara. A v té době, víš co, prostě jsem si řekl, ok, nejsem dobrý, dost dobrý a tak. Tak jsem se nasral a prostě jsem si založil svůj vlastní tým. Ale později, když jsem hrál v Německu před dvouma, třema rokama, tak jsem měl trenéra, který byl N-rated. A N-rated byl support právě toho týmu Fnatic. Nespojuje to. Se špatně vysvětluje. A je to něco, aha, dobře, co se jí generaci hodně špatně sorry, chápe. Sorry, já nevím. No úplně 180 stupňů, jo. Já jsem měl určitý limit, kolik jsem mohl hrát. Mám pocit, že to začalo na 2 hodinách, pak se to prodloužilo na 4 hodiny denně. A vždycky mi vypli pojistky. Jo. A v momentě, kdy jsme začali vyhrávat Go for All-ka a jako reálně jsem z toho měl ty 200 euro, nebo kolik to bylo každý týden, tak potom jsem si začal kupovat nový mobil, počítač jsem si koupil lepší, noťas do školy jsem si koupil a pak jsem nějak jako těžký, začali frajer. Chápat, že se tím asi dá nějak jako vydělat. A zlom byl asi frajer. Takový, když jsem odjel do Švédska a žil jsem ve Švédsku. To byl asi takový zlom, kdy taťkovi to trvalo delší dobu a mamka už začala sledovat a podporovat. No. Tryout do Fnatic byla první vlaštovka. Byl to takový první signál, že to má cenu dělat. Dle vlastních slov Aleš tehdy nebyl ani tak zklamaný, že to nevyšlo, jako spíš naštvaný. Namísto něj dostal to místo Yellowstar, který měl sice výrazně víc zkušeností, ale papírově byl horším hráčem. Bylo to tehdy poprvé, co Freeze přičuchnul k tomu, přesně že tak. Ne vždy se lidi rozhodují fair, že svět je prostě hodně o kontaktech a hodně o tom, kdo s kým chodí na pivo a hraje golf. Byl jsem, ale nebyl jsem zklamaný tak, jak bych byl teďka, kdybych věděl, jo, v té době to byl prostě jako jenom další tým pro mě. Ne, když řekneš Fnatic v té době, tak to nebylo, že bys jako jo, byl to dobrý tým, známý, ale nemám pocit, nepamatuju si, že bych z toho byl jako extra zklamaný. Samozřejmě jsem zklamaný byl, to si pamatuju, ale když bych jako měl tu stejnou situaci v dnešním Fnatic, tak dneska bych byl úplně totálně zklamaný, protože Fnatic dneska jsou úplně šílený tým. Bral jsem to spíš tak jako... To by byla kariéra, kdybych hned jako první tým byl ve Fnatic, co hoši? Kdybych nemusel líst... No. Jako... Naštval jsem se, protože ten důvod, co oni mi řekli, bylo, že jsem lepší než Yellowstar, ale že nemám zkušenosti a že si myslí, že bych se z toho posral na té světové stage. A díky tomu jsem se naštval, jakože, že já jsem věděl, že jsem lepší než on a chtěl jsem to nějak jako dokázat. Po tomto zdánlivém neúspěchu se Freeze rozhodl založit si vlastní tým. Chtěl ostatním ukázat, čeho je schopný a zároveň si jako každý hráč potřeboval něco málo ke studiu přivydělat, což výrazně pomáhalo v diskuzích s rodiči. Tehdy byl snad jediný pravidelný turnaj, kde se dalo něco málo vydělat. Turnaj s názvem Go for LOL. Odehrával se každý týden a první tým si vždy odnesl pár euro. Freeze tehdy založil tým s příhodným názvem eSport for Life, který měl naprosto jednoduchý úkol. Vyhrávat každý týden zmíněný turnaj pro peníze, ze kterých kluci mohli fungovat. Tým vypadal sakra dobře. Vypadal sakra dobře na celoevropské poměry. Kluci si zvládli během krátké chvíle vybudovat. Win, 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 loss. Říkám, moje kasička. Dobře na celoevropské poměry. Kluci si zvládli během krátké chvíle vybudovat nálepku obávaného soupeře a byla otázka času, než přijde... Je 300 euro, 1200 euro. ...je nabídka od organizace, euro. Která má prašule. Známá organizace NIP, neboli Ninjas in Pajamas, hodila na stůl jednoduchou a lákavou nabídku. Chcete být součástí našeho týmu a brát naše platy? Dostaňte se do nové nejvyšší soutěže, takzvané LCS, a budete jedni z nás.
Ve vtipných názvech se tak teda pokračovalo. A aby Freezův tým komunitu poškádlil, pojmenovali se kluci Samurai in Jeans. Úvodní zápasy vypadaly velmi slibně. Svou část dohody nakonec ale nedokázali splnit. Narazili totiž tvrdě na vycházející hvězdy v kvalifikaci. Dánský midlaner, zvaný Bjergsen, už tehdy byl považován za jednoho z nejlepších v Evropě a se svým věrným deficiem v týmu Copenhagen Wolves udolali Alešův tým poměrem... Sere mě to před 9 rokama a bude mi to srát teďka v Team Liquidu zase, vole. Zasraný Bjergsen. Chápeš to? Šmejt jeden, vole. 3-1. Dive through there. There's going to be the ultimate coming out. They're going to lock on towards Freeze. Freeze is going to go down. The Copenhagen Wolves are going to get through to the LCS. They are going to retain their position. They will be the seventh team to reach. They are the first LCS team to hold on to that position, to make sure they come back in the summer split. There are thousands of viewers around. Vůbec první kvalifikace do LCS, která pro Freeze nebyla moc úspěšná. Starý loko, kámo, dej mi sparý. Přesto ale... Pro jedno kvítí, slunce nesvítí. Tak se to nějak říká, ne? Samurai in Jeans sice pokračovali dál, ale tým věděl, že po tomto neúspěchu je jen otázka času, než bude chtít každý z nich zkusit své štěstí někde jinde. Poslední turnaj, který spolu odehráli, byl tedy International Invitational Tournament, neboli IIT. Takovej malej předchůdce MSI, který pořádal přímo sám Riot. Tam se samurajové v džínách dokráčeli pro snadné vítězství. Celý turnaj zlikvidovali a odnesli si tehdy solidních 6000 euro. To hlavní, co se tam ale stalo, nebylo vydělání peněz. S Mefem jsem se tam, vzpomínám si, jednu vzpomínku, co mám, tak je, že prostě jsme tam seděli v té ESL aréně v Kolí. Sorry, jaký turnaj to byl? Tí slunce, rýze nepít, ale tým někde jinde. Moment. Poslední turnaj, který spolu odehráli, byl tedy International Invitational Tournament. Neboli, jo. Co se tam ale stalo? Jednu vzpomínku, co mám, tak je, že prostě jsme tam seděli v té ESL aréně v Kolíně a s Mefem jsme si povídali po tom, co on vypadl. Zahrál LCS. A právě, jak jsme se bavili, tak jako říkám, že ten člověk je hrozně chytrý, jako o té hře ví hrozně hodně, že má jako fakt hlavu na tu hru. Byla to jako dobrá impression a měl jsem... No a s Mefem jsem hrál a teďka trénujeme ve stejném týmu, ty vole. To jako, že to dotáhne někam daleko v té době. No a potom později jsme se nějak jako složili, že jsme si začali hrát, až potom později jsme hráli spolu. Ale to byl nějaký interval, který si přesně nepamatuju, ale už vím, že v tehdy to bylo nějaký, že jsme se tak nějak dobře se sedli, no. Bylo to Freezovo seznámení s novými hráči, ve kterých viděl velký potenciál, a tak se zrodil tým, který naháněl hrůzu i týmům v LCS. Ještě dominantnější a agresivnější než předtím. To byl tým. Tým Heimerdinger Colossi, to byl ve kterém hrál Extinct, Freeze, Maluno, Miffy a Yamato Kanon, nenacházel soupeře téměř nikde a trpělivě čekal na svou příležitost prosadit se v nejvyšší lize LCS. Vlastně... Nejsem v kontaktu... Ne, jako, kecám. Nejsem v kontaktu s Yamatem. Ale jako sem tam se bavíme. Vlastně jeden soupeř tady byl. Tehdy se hodně začalo mluvit o nové vycházející ADC Slocha. Superstar. Mladý fešák ze Švédska, který ho možná budete někteří znát. Zajímá, jak to snad si řekne tady tu etapu, protože my jsme byli tým, který byl neporazený a měli jsme víc her než oni. Na utkání těch dvou se těšila. Já to nechám. Přišla celá scéna. Dva brutálně vyhypovaný týmy se měly utkat v Bukurešti na letním Dreamhacku. Byla to šance dát tomuto týmu stopku a jasně demonstrovat, kdo je lepší. No a tehdy Freeze potkala první opravdová smůla. Reklasův tým urval vítězství celého turnaje, zatímco Heimerdinger Colossi museli hrát s hostem a bez Freeze. Pár dní před zmíněným turnajem byl totiž Freeze hospitalizován se zánětem ledvin, a nakolik člověk může být odhodlaným hráčem, tady nebylo moc o čem diskutovat. No to jsem byl pěkně nasraný, protože to bylo... V té době mám pocit, že Reckless byl hypnutý strašně, už v té době. A to my jsme byli jako kdyby nejlepší tým
a Recklessův tým byl taky nejlepší tým, ale my jsme proti sobě nikdy nehráli. Takže nikdo nevěděl, kdo je ten nejlepší. A právě to se mělo stát na DreamHacku Summer. A já týden předtím skončil v nemocnici se zánětem ledvin, takže já jsem na to čekal třeba měsíc, než si zahrajem, nebo dva měsíce. Hrozně mi pamatuju si, že jsem fakt jako se tě na to těšil, že si konečně zahrajem proti tomu týmu a budeme vědět, kdo je lepší. A nakonec se to nestalo. Jsem byl pěkně naštvaný. Na jeho kariéře se to ale zřejmě moc nepodepsalo. Jen co vylezl z nemocnice, na stole ležela nabídka do LCS od Copenhagen Wolves. Asi si říkáte, že taková nabídka se určitě neodmítá, takže si asi můžete představit, co jim Aleš odpověděl. No a to byste se hodně spletli. Pokud si správně pamatuju, tak po tom, co jsem vylezl z hospitálu, tak dva týdny, tři týdny nebo nějakou krátkou dobu na to mi právě napsali z LCS týmu, z Copenhagen Wolves, že by mě chtěli. Takže i přesto, že jsem nehrál ten DreamHack Summer, tak mě chtěli. A teď já nevím, jak já jsem to tam udělal, ale mě se tam prvně nechtělo jít z nějakého důvodu. Ne, do toho LCS týmu, do Copenhagen Wolves. Že jsem měl strašně dobrý tým tehdy. A chtěl jsem zůstat s tím týmem, kterým jsem měl, protože byl fakt dobrý. A nějak se mi tam nechtělo do toho týmu. Tak jsem řekl ze začátku ne. A oni mi pak napsali asi dva týdny nebo tři týdny potom, že vemou jako nás třeba tři z toho týmu. Že jestli bych změnil názor, když by vzali jako nějaký hráče z toho týmu, co jsem tam měl a řekli koho, a to už jsem ten názor pak změnil. A tak došlo ke spojení a Freeze byl poprvé oficiálně v LCS. Lineup Deficio, Maluno, Extinct, Freeze a Bjergsen fungoval velmi dobře. Lineup jak kokot. Důvod, proč tak moc usilovali o Freeze, že byli ochotni přijmout většinu jeho týmu, byl ten, že se v LCSku Bjergsenovému týmu ale vůbec nedařilo. To bylo nezvyk. No, oni nás chtěli, jak říkám, oni nás chtěli před tou sezónou, nebo oni mě chtěli před tou sezónou, a já jsem řekl ne. Protože jsem měl dobrý tým a bavilo mě to s tím týmem. Prostě jsem byl dement, mohl jsem říct, jo. Ale potom po pár týdnech, kdy oni prostě prohrávali úplně všechny zápasy, tak vzali celý náš tým. Využil majitel NIP, který se již v minulosti pokoušel o vstup do League of Legends s právě předchozím týmem Freeze a odkoupil tým Copenhagen Wolves. Začátek sezóny s dvěma výhrama a šesti prohrama stejně nenechá žádného manažera klidným. A tak si nové vedení usmyslilo udělat změny a postavit nejlepší tým v LCS. A dobře udělali. Nový tým NIP s Freezem byl pořádný válec. Společně prohráli za zbytek sezóny jen jednu jedinou hru. Kámo, jsem moc potichu. Vydrž. Já si to dám prostě blíž k tomu, k hubě. Oni byli třeba, já nevím, oni prohrávali strašně moc zápasů. My jsme přišli do té ligy a my jsme vyhráli úplně všechno. A tak sezóny z 2-6, prostě Extinct, konec vole, sezóny Bjergsen, 13-7. Já, všechno vypadá naprosto blbě. My jsme vyhrávali úplně všechno. A kluci všechno. Se unášejí na vlně úspěchu. Pak ale přichází první rána. Jak už je zvykem. Důležitý pilíř týmu Extinct přichází oznámit, že opouští League of Legends. Byl o pár let starší než kluci. No a taky o trochu víc zasnoubenější než ostatní kluci v týmu. Takže proč? Protože jeho přítelkyně mu řekla buď já nebo Lolko a on šel za přítelkyní. To je dement. Po dlouhé diskuzi se svou budoucí ženou si řekl, že pro něj bude nejlepší opustit e-sport. Ano, to je pracovní verze. A vy už asi víte, že ve skutečnosti dostal jednoduchý ultimátum. Buď já, nebo Lolko. Mohl mít tolik prachů. Hele, v té době, já jsem v tomhle týmu dostával 1000 euro měsíčně. V LCS. Doslova jakákoliv normální práce v té době, protože si to musel danit, jo? Takže ti třeba vyšlo 500 euro měsíčně. Jakákoliv normální práce si vydělal mnohem víc. Mnohem víc. Jo? takže pro něj v reálu ne, daň byla 20-30%. V té době plat byl v rámci třeba, nevím, 1000 euro, takže jo, já to spojil v LCSku.
a on mohl pracovat kdekoliv jinde, vidět si víc peněz. Já jsem kokot. Jo, takže on zvolil úplně přesně to tam právě je. Jako, že se bude oženit a že dá na tom je teď, vůbec nevím. Takže trošku podmatno flak a pěkně mě nasral. Lásce ale neporučíš. A tak Extinct opouští tým ze dne na den před extrémně škoda, důležitou kámo. Částí turnaje. Prostě před play. Kvůli spackanému začátku sezóny skončili NIP bodově vyrovnaní s ostatními mnoha týmy. A proto se musel hrát takzvaný tiebreaker. Tohle ale nebyl běžný rozdělovací zápas. Tohle byl takzvaný four-way tiebreaker. Tedy se rozhodovalo mezi čtyřmi týmy se stejným skóre. NIP museli rychle najít náhradu. A tak prostě vytáhli týpka s vysokým rankem ze solo queue. Hele, má fakt vysoký elo, jo? Tak asi bude dobrej, ne? Co by se tak mohlo zvrtnout? Jak už to ale bývá zvykem, hodně solo queue založení hráči jsou častokrát něco jako třeba OTP. Mohou vypadat fakt hodně dobře na nějakém konkrétním hrdinovi. Ale na ostatních to zas taková sláva není. Zároveň často tito hráči postrádají přehled a strategickou výbavu. No a pokud je tvůj novej top laner, třeba dejme tomu OTP Rengar, kterýho se Riot rozhodne zabanovat na zbytek sezóny, protože je zabukovaný. Jak na zbytek sezóny? To byly dvě sezóny, to bylo rok v kuse, to bylo rok v kuse, ten Rengar byl v banu od Riotu, takže to ten enemy team ani nemusel banovat. Protože to kvéčko bylo bugnutý, dávalo triple damage. A druhý champion, který ho hraje tvůj top laner, je Shen, tak je jasný, že soupeře napadne banovat Shena a ty máš autofila na top lane. NIP zkrátka vypadávají z formy. Prohrávají proti týmu Alternate a následně i proti Gambit Gaming. To posílá celý tým do relegations, tedy do něčeho, co už pravděpodobně dnešní mladí diváci LoLka ani neznají. Starý Twitch, kámo, z LCS se totiž dřív dalo vypadnout. Ty nejhorší týmy mu ani neznají. Sleduj ty mechaniky a já flashnu a i flashky. Tedy do něčeho, co už pravděpodobně dnešní mladí diváci LoLka ani neznají. Z LCS se totiž dřív dalo vypadnout. A i flashky. Ty nejhorší týmy museli vždy uvolnit místo pro týmy z druhé ligy. A proto byl tento zápas pro udržení kariéry tak hrozně klíčový. No a pak přišla další rána. Tehdy ještě běžně nedostávali evropští hráči nabídky do Ameriky. Ale ta jedna z prvních šla pro jejich midlanera. Ta jedna z prvních šla pro Bjergsena. A tak v moment, kdy tým stojí před největší propastí, odchází Bjergsen bojovat za americký tým. Nemůžu ho vinit, taky bych to udělal. A NIP ztrácí svého hvězdného hráče. Lavina smůly a nešťastných událostí se valí jak bouřka na všechny zbylé hráče NIP. Je ale jedna věc, která umí hýbat světem a někdy trochu smůlu potlačit. Je jedna věc, kterou NIP mělo a spoustu jiných týmů ne. Peněz. Jo. Jsou to prachy. Někteří hráči v tom viděli dobrou příležitost. NIP byli zoufalí a na první pohled je z téhle šlamastiky vytáhnout nevypadalo zas tak složitě. Hej, von Bjergsen odešel před relegation, kámo. Chápeš to? Prostě kdyby aspoň s náma dohrál relegation a pak šel do TSM, tak vole ne. No a nešťastní taky byli hráči týmu Lemon Dogs, kde jejich majitel byl údajně tak trochu trouba, který hodně zapomínal a jeho tým zrovna nedisponoval největšíma platama a zázemím. Hráči týmu Lemon Dog se tak rozhodli přidat k Freezovi do NIP. Jen bych rád podotknul, že zatímco Freeze s NIP bojoval o udržení v LCS, kluci, kteří za ním přišli do týmu, skončili v Lemon Dogs na druhém místě hned za Fnatic. Stačí prostě vyhrát jednu BO5 v supersilném složení obávaných hráčů proti nějakým zelenáčům, co se pokusí kvalifikovat a pak můžou celý rok. Chybí hlavní děva Linka Dvors, ne? Hrát spolu pod NIP za fajnových podmínek. To zní dobře, ne? No a pak se to úplně celý posralo. Relegations měly systém vybírání soupeřů. Nejsilnější tým si mohl vybrat jednoho ze tří kandidátů na jejich místo, druhý tým ze zbylých dvou a poslední tým v LCS vyfasoval kandidáta, proti kterému nikdo nechtěl hrát. Freezův tým si tak mohl vybrat jako první. A logicky si chtěli vybrat toho nejslabšího soupeře. Žádný z těch týmů nebyl upřímně nějak moc známý, ani obávaný. Většinou ti kluci ani nebyli pod žádnou organizací. NIP si tedy vybrali tým úplně náhodných Poláků, který ani neznali, protože byli z Eastu. Tým, který na stage přišel v otrhaných tričkách, nemluvili moc anglicky a jmenovali se Kiadis Málem Team, což znamená něco jako, kéž bysme měli tým.
NIP se naprosto pochopitelně nebáli tvrdit, že jejich soupeř nemá absolutně žádnou šanci. Že vyhrát to je jenom formalita. A dokonce přišlo tvrzení, že to bude nejrychlejší série v historii LoLka. No, skoro by i byla. To jsem řekl, no, že kdyby tam nebyla ta Kayle, která scalovala 50 minut každou hru. Ale bohužel ne ve prospěch NIP. Ano. A vybrali jste si tým Tieris Mialen tým. Jo, no, Poláky. Hmm. To byla dobrá, v tričkách od mamky, vole. A dobrá sranda, no. Zničili nás do piči. Co tam, my jsme tam byly tři týmy, z kterých jsme si mohli vybrat. My jsme si vybrali ten papírově nejslabší, protože to byli lidi z Eastu, Poláci. Tak nějak jsme o nich nic nevěděli, ale věděli jsme, že ty ostatní týmy jsou prostě jako lepší, že jsou. A ještě tam bylo to, že jsme byli kamarádi, nechtěli jsme je vyřadit a podobné věci. A KMT, no, se stalo. To byla sranda. Jsem řekl, že to bude 3-0, nejrychlejší série v historii a 3-0 to bylo. Ale pro ně... Měl jsem pravdu, hej? Ty vole. A prostě z momentu, kdy jsem věděl, že hele, Lemon Dogs jdou za náma, nemůžem prohrát relegation, tak jsme vypadli. Tohle to fakt hodně posrali. NIP prohrávají a tohle bylo první Freezovo seznámení s Jankosem. East může být pro někoho neprobádaná planeta. KMT vytáhli takové piky, které ani NIP nevěděli, že ve hře jsou. Proč nepřišel ban na Kayle tu další hru? Newgrek měl moc velký ego. Já jsem chtěl druhou hru bannout Kayle, ale on to nechtěl, on to odmítal. Sud největší utržená a potupná porážka. Pro NIP to znamenalo především problémy jako pro organizaci. Koupila slot, složila supersilný tým a následně z LCS vypadla, stejně tak jako hráči. No jako nevěděli jsme vůbec, co se stalo. Pak jsme jako přemýšleli, jako že hráli metu, kterou prostě nikdo nehrál. V té době ty čampiony, co hráli, takže prostě jsou OP. Jsme se potom rozhodli, že to prostě proti ním nešlo vyhrát. To nebylo balancovaný. Třeba Kayla, to bylo velmi přesný. Od Overpower, ale jinak jako neuvěřitelný, no. Nemám slov, jako v té době totální randomové a no, rozdělili nás jak svině, no. Pak se z nich vyklubal Vandre Jankos. Dostal svou letenku domů v první řadě jungler NIP HeerQBot, kterého Jankos spráskal jak malého psa. No a nastoupil tam novopečený mladík Amin. NIP byli nuceni hrát druhou ligu. A dle očekávání tam samozřejmě všechny likvidovali. Pak se ale stalo něco hodně divného. Tehdy herní scéna nebyla moc hlídaná a regulovaná a mezi náma se děly fakt divné věci. Pamatujete si, jak jsem říkal, že šéf Lemon Dogs byl takovej nějaký trouba, že hodně zapomínal, jo? Tak z nějakého nepochopitelného důvodu nevyplnil nebo zapomněl vyplnit jakýsi papíry nebo co? A Lemon Dogs přišli o svůj slot v LCS. Vazovský, včera si nevyplnil papíry. Náhoda, štěstí, dobré... Ježíš, to tam sedí, kámo. Známosti, kdo ví, ale je to dost divný. No prodal výsledkem to ale byla prodal. Nová šance, jak se dostat do LCS. Jak dar z nebes, přišel rychlý turnaj pro zvané týmy z druhé ligy. A to o místo, které se v LCSku uvolnilo po Lemon Dogs. NIP to sice předtím posrali. Sleduj, zase patch Rengar disabled, to bylo rok v kuse disabled. Teď dostali od nějaké vyšší moci druhou šanci. Do turnaje jsou dosazeni znovu jako favorit. Tentokrát již sehraní a s novým junglerem. Kvalifikační turnaj si pořádá přímo Riot sám na turnajovém klientu. A hráči byli požádáni, aby si 3 dny před turnajem stáhli klient, připravili a oskoušeli. Co je to za názvy? Salate, tomate, onion. Kamo, made nějaký tým v té době, to bylo luxus, chápeš to? To nebyly organizace, to byly 2-3 organizace na 10 týmů. Každopádně... NIP, gigi. A to o místo, které se v LCSku uvolnilo po Lemon Dogs. Chápeš, uvolní NIP se místo to sice předtím posrali,
Ale teď dostali od nějaké vyšší moci druhou šanci. V té době máme nový tým, mám nový tým a vyhráváme každý turnaj. Normálně turnaj, my jsme měli 100% win rate ve všech turnajích. Si. Uvolní se místo. Do turnaje jsou dosazeni znovu jako favorit. Tentokrát již sehraní a s novým junglerem. Bude se hrát online na pečku. Kvalifikační turnaj si pořádá přímo Riot sám na turnajovém klientu. A hráči byli požádáni, aby si 3 dny před turnajem stáhli klient, připravili a oskoušeli. No a tenhle příběh by samozřejmě nebyl tak dobrý, kdyby se i tentokrát něco strašně neposralo. My před tím online turnajem úplně všechno vyhráváme, úplně jsme favoriti, úplně neskuteční. A 3 dny dopředu nám lidi říkají, hele, pečněte si klient. V té době se to pečovalo, Riot servery byly úplně jak hovnu. Jo, pečovalo se to asi 10 kilobajtů za vteřinu. A všichni nám říkali, pečněte si to dopředu, ať to máte dopředu. Zero to zapomněl klasicky. A dozvěděl se to den předem a zkusil to, celý den předem to pečoval, ale nestihl to, protože prostě to nešlo stáhnout a dostali jsme diskvalifikaci. My ten celý ten den jsme doufali, že to stihne stáhnout. Celý ten den před tím turnajem. A proč se to nestahovalo? V té době Zoro se hodně vinil sám sebe. My jsme ho ani moc nevinili, protože my jsme měli takový ten pocit, že stejně jak to za pár měsíců se kvalifikujeme. Že jsme si fakt jako věřili, byli jsme na myšlení a díky tomu to jde na Riot, jako jde to na Riot. Ale... Riot to měl posunout ten turnaj s tím, že to prvně prohra proti Bandě. Jakože prostě to měli posunout třeba o den, o dva. Ale nevím, jak hej, ty live interview jsou dobrý, protože to, co já bych normálně já ani nemusím reagovat, ono to tam všechno tedy je. Náhodných Poláků a teď tohle. Upřímně, Aleši, jestli se na tohle koukáš, nechápu, že ses na to nevykašlal. Považuji sám sebe za relativně odolného člověka, ale... Tohle by mě teda byly tam chvilky, když jsem měl nějakou Aleš slabost. Ale pokračoval dál. Dle svých vlastních slov to ve skutečnosti toplanerovi ani moc nevyčítali. Zhodli se na tom, že ten klient stojí za prd a že stát se to může každému. Jak našli tohle video? Tým tehdy dál pokračoval v druhé lize a to ve stejně perfektní formě dál poráželi všechny. Společně se připravovali na další nadcházející kvalifikace. A jinak tady máš, ještě se dělalo, že takhle zhrál ve Windows a tady si měl textový soubor, kde si psal timery. Protože nešlo, ve hře nešlo kopírovat. Ve hře nešli kopírovat timery a nešli to, ctrl nešlo ve hře, tak se to dělal v textáku. Valdu do LCS a já vím, už je těžký je všechny spočítat. Teďka už to funguje ve hře, že to můžeš psal ve hře. Tahle kvalda ale byla dost jiná než ty předchozí. Jedno však měla společný. Byl tam zase pořádný kus smůly. V předchozí kvalifikaci Alešův tým prohrál kvůli tomu, že jejich týmová forma nebyla dost dobrá. Nebyli sehraní. Tam nelze hledat výmluvy. Jasně, možná jungler stál za starou bačkoru, ale to prostě nikoho nezajímá. Na základě této série se rozhodli tedy junglera vyměnit a dál trénovat a už jsem vám říkal, že nastoupil mladý Amin. A ten kluk byl fakt třída. Ale byl trochu problém s jeho věkem. Celý tým NIP v podstatě věděl, že Amin nesplňuje základní věkové podmínky na připojení se do LCS. Věc se ale měla tak, že pokud by se NIP kvalifikovali, tak LCS Split začínal až po narozeninách Amina, který by v ten moment již splňoval ten minimální věkový limit. NIP tedy počítali se scénářem, kdy jim všechno o chloupek vychází na základě dlouhodobých pravidel, které pro soutěž jsou. Jenomže pravidla se můžou měnit. A to je přesně to, co Riot udělal. Asi měsíc před kvalifikací Riot upravil pravidla tak, aby se ani kvalifikace nemohli účastnit hráči, kteří nesplňují věkový limit. A NIP, bohužel, mají znovu tu nepříjemnou pozici a musí znovu hledat nového myslivečka, se kterým jsou schopni Hulbert, se kvalifikovat do LCS. Nemám nic proti Hulbertovi jako člověkovi, ale ten hráč byl nejhorší jungler na planetě. Ale ta samotná kvalifikace jim doposud dělala největší problém. Zpočátku se k ním přidal chlapec s nickem Shaker. S tím ovšem podlehli ve finále Challenger Series prostě proti novopečenému Evropskému... 4-0 v tom týmu, jo. Mám 4-0-1 a my prohráváme. ...organizace Cloud9, celým názvem Cloud9 Eclipse. Dlouhodobý rival NIP se smrtícím line-upem Odoamne, Kou, Febiven, Jarnan a Voidl. Zkrátka, byla to prohra proti soupeři, za kterého se rozhodně nemuseli stydět. Přesto byli ale NIP zklamaní. Věděli, že s jejich původním junglerem Cloud9 pravidelně poráželi. Postupně už navíc NIP vedení ztrácelo svoji trpělivost.
tolik pokusů, tolik peněz a výsledek, po kterém tolik prahnou, stále nebyl na dosah. Freezův tým nepřestával makat. Kamu, kdybychom se jednou jedinkrát dostali do toho LCS s tím NIP, tak NIP by mohlo být organizace jako je TSM, Cloud9, Fnatic, G2. Ale my jsme to prostě nezvládli. To je škoda jak svině. Solo queue za druhým, jeden scrim za druhým. Neustále hledali a zkoušeli nové junglery. A nakonec se rozhodli, aby se k ním přidal lesník s nickem Hulberto. A přestože prohráli ve finále Challenger Series, své místo v LCS kvalifikaci měli. Tam to bylo, tady to bylo trošku, tady to bylo trošku jinak. Mám pocit. Když nad tím přemýšlím, tak tady všechen tenhle ten úsek, tak ono možná, buď to bylo tak, že ten věkový limit tam nebyl a pak ho tam dali teprv a tím nás posrali, anebo to bylo tak, jak říká Snapy, že ten věkový ten limit tam byl a oni ho změnili týden předtím, než se hrál ten turnaj, nebo ani ne, pár dní předtím, než se hrál ten turnaj, tak oni to dali i na ten turnaj, na kterým to nebylo. Jo, to bylo takhle, to bylo. On ten věkový limit tam byl. Na LCS. Ale na ten turnaj ne, na tu kvalifikaci, na ten, do toho LCS tam věkový turnaj limit nebyl. A oni prostě 3 dny, 4 dny před tím turnajem oznámí, že to bude, že ten věkový limit dávají i na to. Kámo, nevím, kdo v té době dělal Riot, ale ty koko. Léto 2014. Kámo, NIP se znovu nachází v Relegations, tentokrát však na druhé straně. Oni jsou ten tým, který si někdo přesně musí vybrat, aby obhájil svou pozici v LCS. NIP mají jedinečnou šanci je sesadit a sebrat jejich místo. Po jejich boku čekají na své soupeře i Cloud9 Eclipse a tentokrát polští Denial Esports s Kikisem a Woolightem. Na druhé straně barikády proti nim nastupují Copenhagen Wolves, Supahot Crew a Millennium. V tomto pořadí si mohli vybírat své soupeře. Copenhagen Wolves si vybrali nejslabší Poláky. Supahot Crew usoudili, že nejlepší bude vybrat si proti sobě Cloud9. Nikdo se totiž nechtěl postavit Freezově NIP. Tento úkol tedy logicky zbyl na trochu vyděšené hráče Millennium. Celý tým, včetně Freeze, cítí tlak ze strany organizace. Tohle je do or die. Tentokrát to musí zvládnout. Show začala. Hra číslo 1 a Freeze bere svůj nejobávanější pick. Přichází Lokin na Dravena a fanoušci slintají. Velmi povedený zápas od každého hráče NIP způsobil, že Millennium vybuchuje Nexus asi ve 33. minutě a klíčem k úspěchu se stal především Twisted Fate pick pro Nugraka. Bylo naprosto jasné, že pro druhou hru Twisted Fate nemá šanci projít. A tak se také stalo. Ban na TF dotlačil Nugraka do picku na Zeda. Freeze znovu na Dravenovi. Tohle byla jednoznačně super agresivní a dovolte mi to slovo, až mírně arrogantní kompozice, která měla jen jeden jediný úkol. Ukončit hru co nejrychleji je to možný. No, a to se trochu zvrtlo. Když NIP v 60. minutě prohráli teamfight, věděli, že tohle už asi tak moc rychlá hra nebude. Extrémně dlouhá partie svědčila především hrdinům Millennium. Soraka na midlane rozvíjela plně svůj healing potenciál. Ryze byl totální late game bestie a NIP tušili, že jejich osud je spečetěn. Odolávali ještě několik dalších minut, ale v 72. minutě Millennium zvítězili. Kokos. A nedal on damage. 0 damage. V zápase číslo 3 šli NIP pro velmi zvláštní kompozici. Dostali do hry více late game hrdinů a přestali spoléhat pouze na individuální schopnosti. Tahle série byla neuvěřitelně dlouhá. Každý zápas byl nesmírně vyrovnaný a většinou se vyhrávalo na scaling. Tahle třetí hra ale byla úplně nejzajímavější, protože se v ní stalo něco, co jsem vlastně nikdy nezvládl pochopit. A co možná ukázalo, že tu mentální hru mají v rukách spíše Millennium. Opět se píše 60. minuta. Zoro Zero se svojí Irelií jde obrátit pokus o získání Barona. Příliš se neohlíží. V zádech za ním stojí pouze Tohle byl tilt, kámo.
V nenucenou chvíli, ale sám a dobrovolně, doslova naběhne mezi čtyři lidi. Bez jediné šance je zabít. A pár vteřin na to... NIP... No tady hlavně, proč je náš, proč je náš jungler v bázi, Zoro Zero se svojí nebo co dělá náš jungler, proč prostě běží na top lane náš jungler, když dává barona. V zádech za ním stojí pouze Freeze. A Miffy, co dělají, vole? Kam v nenucenou chvíli, ale sám a dobrovolně, doslova naběhne mezi čtyři lidi. Bez jediné šance je zabít. A pár vteřin na to... NIP dávají surrender. Zaplacení herci to byli. Prostě oni dávají barona a můj tým běží pryč. Čtvrtá hra trvala něco málo přes dalších 51 minut. Tady úřadoval především Freeze se svým rozhodným shotcallingem a bez ohlížení si při první chybě Millennium došel pro Nexus. Pátá hra měla všechno rozhodnout. Nervozita sála z hráčů i skrze kamery. Jsem hrál jak bůh, by the way. Pro velký úspěch získávají NIP na first pick Lushna pro Freeze a Nuke Duck nezanevřel na svého Zeda. Byla to zvláštní doba lolka. Neberte to špatně, měl jsem lolko v té době velmi rád. Ale ta hra měla spoustu designových problémů. Nenutila hráče bojovat tak často jako dnes. Nebyli heraldi, draci neměli ani zdaleka takovou hodnotu a Baron Buff nebuffoval miniony, tudíž ukončit zápas bylo výrazně těžší. To způsobovalo dva hlavní problémy. První, že hry vyrovnaných týmů trvaly extrémně dlouho. A další, že u toho nepadalo ani moc killů. Ve 24. minutě byl stav zápasu 3-3 na killy. Přesto si Millennium drželo vedení asi 4000 goldů, což nebylo zas tak příliš mnoho. Dobře na tom byl opět především Freeze a Nuke Duck. Ostatní trochu ztráceli na své soupeře. Stejné skóre bylo vyvěšené na tabulce až do 44. minuty. Ano, my jsme byli čoukři, správně. Jako my jsme nedělali vítejte nic v League of Legends čtvrté sezóně, kde 20 minut nepadl jediný kill a téměř nebyl jediný fight. Ten jeden team fight, který měl totiž rozhodnout o tom, kdo bude v LCS, se odehrál v bázi týmu NIP. Se furt nechával v 57. minutě. Má GN, jde in. Má IU. Celou dobu. Pak jde jed. No, prostě, hej. Boys, jako... Změny byly nevyhnutelné. Já jsem na té stage byl tolik neúspěšných kvalifikací. 7 hodin, mám pocit, nebo deal možná času, i. Než NIP hodí ručník do ringu. Na té stage 7 hodin hrát vývoj League of Legends sekce. 7 hodin. Chvíle to vypadalo, že NIP rozpustí tým úplně. Nikdy jsem nebyl tak unavený. Nakonec to ale schytali jen dva hráči, které NIP považovalo za důvod pro hry. Byl to toplaner Zoro Zero a jungler Hulberto, který víceméně nastoupil nedávno. Přesto ale v týmu zůstal pouze Freeze. Ptáte se proč? To neuhodnete, kdybyste chtěli. V roce 2014 došlo k největšímu vývoji League of Legends. Tato hra začala trhat všechny světové rekordy. Vydělávat nejvíc peněz, mít největší sledovanost, mít největší počet hráčů. Byl to rok, kdy Riot vyprodal stadion v Koreji pro 80 000 diváků. Byl to rok, kdy Imagine Dragons naspívali svoji hymnu Warriors. Byl to rok, který všechno měnil, včetně firemní politiky, která se začala profesionalizovat. No, kdyby se nám povedlo jednou jedinkrát dostat do LCS a pak bychom hráli dobře v LCS s tím NIP týmem, tak si myslím, že ty vole jsem v NIP do konce své kariéry. Ten tým byl dobrý, já jsem NIP měl strašně rád. Jako nám dávali zázemí, všechno, co jsem chtěl, úplně všecko. Věřím tomu, že když bychom prostě se dokázali zvládnout dostat do toho LCS, nebo bychom prostě hráli líp, tak je to tým jako je G2 dneska a já bych tam byl celou dobu. Já bych prostě neodešel. ...a soustředit víc na e-sports. Jenže já prostě hledal tým, který bude jak NIP, no. Potom, nebo prostě tým, který bude jako Fnatic, nebo G2, nebo TSM, nebo C9, jenže já jsem nikdy nabídku od těchto týmu nedostal.
jsem vždycky dostal nabídku úplně od všech ostatních, ale nikdy ne od těch týmů, co jsem chtěl. Riot začal být víc a víc na ráně. Musel si začít dávat pozor na to, co dělají, co říkají, ale také na to, co dělají a říkají jejich hráči. Ti reprezentují brand a e-sport jako takový. Připomeňme si například tehdejšího junglera SK Gaming Svenskerena, který si dal poněkud trošičku jakoby rasističtější nickname na lolku a druhý den o tom psal tisk ve Švédsku. To se u nás asi nejspíš stát nemůže, ale jen abyste chápali celý kontext. Riot se tehdy začal zaměřovat na chování hráčů pod drobnohledem a začal hráče trestat. Hráči, kteří se chovali nesportovně, nebo... LCS se jmenovalo, dřív se to jmenovalo EU LCS, víš, ne LEC. Ty vole, tohle bylo projevovali hrozný. Známky toxicity, zkrátka dostali okamžitě přes prsty. V jedné z custom her, kterou po večerech hráli Freezovi našel ten screenshot. A NukeDuck s pár dalšíma lidma z friendlistu, se začali tak trochu pošťuchovat v lobby a vlastně jakoby trollit chat. No a začali tam psát nejhorší věci, jaký se v solo queue od svého spoluhráče můžete dozvědět, když mu nepomůžete skrabem. Ono, na rovinu. Hele, Mythy a NukeDuck nebyly chováním žádný zlatíčka. Měl jsem tu čest s nimi pár her taky zahrát a musím říct, že teda, no, byli pěkně ostří. A o to větší paradox je, že na ně kladivo banu dopadlo v moment, kdy to ani opravdu nemysleli vážně. Dělali si z toho jen srandu, z toho, jak je lolko vlastně toxický. V té době bylo strašně populární flame it, nebo jako flame it se navzájem, že to bylo cool, jako že si nadávají a toto. A oni hráli nějakou customku a v té custom se prostě flamili nepřijatelným způsobem v dnešní době, když by to někdo napsal, tak je cancelnutý do konce života. No. A dostali ban. Riot se rozhodl, ono se to dostalo na Reddit, že to někdo vyfotil a dal to na Reddit a kvůli tomu, že se to dostalo na Reddit, tak Riot v té době, jak byla toxická komunita, tak se řekl, OK, uděláme z nich příklad a zabanujeme je na celý rok. A já jsem zase neměl hráče, no. Zase mi zmizli. A zase ti dobří. Kolem Freeze se tak musel vystavět úplně nový tým. Již věděl, že po svém boku bude mít legendu ruského týmu a jeho týmového parťáka, respektive bývalého týmového parťáka. Přidali se Alexič a Voidl. Bylo to ovšem všechno trochu složitější. Alexič se totiž rozhodl vyzkoušet si změnu role a přesunout se na top lane. To totiž byla pozice, kterou NIP mělo vždy dlouhodobě problém zaplnit, zatímco dobrých midlanerů bylo relativně dost. Na midlane přišel novej týpek, takovej divnej, a o kterém nikdo zas tak moc jako vlastně nevěděl, co si myslet. Hrál dost divně, jinak. Hrál vlastně trochu jiný picky, stavil takový divný buildy a měl divný jméno, jo. Jmenoval se Power of Evil, ale hrál fantasticky a každý věděl, že je to talent. Poslední Alex, hráč, na top lane byla tragédie, tým, to vám říkám rovnou, kámo. Neviděl jsem horšího topaře. Prostě co to bylo za nápad svatnout na to. Byl rival z předchozích Cloud9 Eclipse Co. Horká hlava. A jeden z nejagresivnějších junglerů, který si pamatuju. Kluk, který fightil o všechno a všude a nenechal jediný camp a nevynechal jediný gank. Tým vypadal fakt dost sexy a pokračoval v druhé lize Challenger Series, zatímco se klasicky zase připravovali na další kvalifikaci do LCS. Už jsme trochu jako kolovrátek, já vím, ale takhle to prostě dřív bylo. Během jednoho z turnajů musel dokonce Alexič náhle odletět z rodinných důvodů pryč a tak jim náhradníka dělal Mozilla, ale to je spíš jenom tak pro zajímavost. Mazi. To podstatný je totiž úplně něco jiného. A to, že Alexovi moc top lane nešla. A to horší je, že si začal stěžovat, že top lane hrát už nechce a že změnit roli bylo hloupé. Vystavil tak tedy tým velmi nepříjemné situaci. Mazi nás zachránil, to be fair, protože legit prostě zase Alex měl nějaký rodinný problém a musel na poslední chvíli odjet bez oznámení, tak jsme vzali Mozilla. Kde je Mozillovi konec? Mozilla dělá teďka generálního manažera, mám pocit, v českým týmu Entropic. Bude pauza na pití a WC? Chcete pauzu na pití a WC? Tak za chvilu. Máme ještě 10 minut. Talentovaný a výborně hrající Power of Evil musel být vyhozený, aby Alex mohl vzít zpátky svoji roli.
Chápu, že se teď na to díváte hodně skepticky a nepřipadá vám to fér, ale musíte pochopit, že za tímhle rozhodnutím často bývá i určitá, dejme tomu, politika. Alex H. A Alex sice nebyl už na vrcholu své slávy, ale byl to midlaner z legendárního týmu. NIP museli vyhodit buď to hráče jeho jména, za kterýho taky určitě museli vyhodit docela dost peněz, nebo mladýho talenta, o kterým zatím nikdo moc nevěděl, co si myslet. Nabrali tak teda na top lane Cabo Charda a doufali, že takhle tým bude fungovat stejně dobře. Herně to vlastně nebylo dobře, tak odlišný. Zase. Nejvíc tahal Freeze, který měl výbornou formu a Cole, který byl naprostej satan v té džungli. Už jsem ale říkal, že byl docela horká hlava. A jak už jste mohli pochopit, Alex se s ničím taky moc nesr. Říkal, že... No my jsme měli Cabo Chard, Cole, Alex H, já a Voidl. Voidl nebyl nic moc, ale Cabo Chard byl dobrý, Cole byl mega dobrý. Alex byl docela... byl upřímně špatný. Alex byl špatný a support byl taky špatný, ale... Horká hlava. A jak už jste mohli pochopit, Alex se s ničím taky moc nesral. 6. srpna po prohře proti SK Gaming se skóre 1-2 se stalo Gaming House 4. Počkej, on to Alex říká. Alex se s ničím taky moc nesral. Hans, díky za 17. 6. srpna po prohře proti SK Gaming se skóre 1-2 se strhla v Gaming Houseu šílená hádka mezi mladým Kouem a Alexem. Kous... Já nevím, jestli to nebylo předtím SK... Předtím, jestli to nebylo. Předtím finálem. Já mám pocit, že oni se pohádali ve scrimu. Vím, že se pohádali ve scrimu a pohádali se tak, Alexič a Kou, že Kou se prostě zbalil kufr a odjel. Že jel dom. A já si myslím, že to bylo před finálem. Že to bylo prostě týden před finálem. Nebo tak nějak. Možná. Se začal hroutit a vstekat si takovým myslím, způsobem, že, to před finálem, že okamžitě sebral batoh, naházel do něj věci a odjel na letiště. Den na to, 7. srpna, nastupovali NIP do zápasu proti Unicorns of Love, který měl rozhodnout o tom, jestli se dostanou do LCS kvalifikace. Připadá vám to povědomí. Zase ztratit junglera pár hodin před nejdůležitějším zápasem týmu? Solo queue ruleta. Ta se teda musela roztočit znovu. Ty kokos. Za 12 hodin prostě nenajdeš perfektní náhradu do týmu. No a tak byl přizvaný Lulex. Žádný tr... Já jsem v 42. minutě a mám dojem, jako kdybych si to vymýšlel. Jako když se na to koukám, tak mě prostě přijde, jak kdybych si to vymýšlel. Ale ono se to fakt stalo. Trénink, žádná pořádná příprava, na to nebyl čas. Lulex. A podle toho samozřejmě na druhý den zápas vypadal. NIP prohrávají 0-3 proti Unicorns of Love a jejich šance na LCS zhasly znovu. A Power of Evil, by the way. No. Tentokrát pro Freeze v NIP naposledy. Aleš opouští Ninjas in Pyjamas ještě ten stejný měsíc a celý... Power of Evil v týhle hře proti nám tak strašně giga gapnul Alexe, že to nebylo vtipný. Náš jungler samozřejmě 1-6-1, jako, chápeš, úplně. Na poslední chvíli sehnaný jungler, špatný jungler, 1-6-1, prostě toto. Ale Alex dostal totální přejezd od Power of Evil. Klidný konec sezóny, vánoční svátky a spoustu příležitostí pro Freeze přemýšlet. Tentokrát okamžitě neskládal nový tým, ani se nikam nehrnul. Dal tomu, jak se říká, volný průběh. Hrál, čekal. Tehdy se na scéně objevilo jedno zajímavý drama. To je z NIP, jeden z týmů z evropské LCS, konkrétně Copenhagen Wolves, nebyli vůbec spokojeni s výsledky svého týmu a tak se rozhodli na konci sezóny nebyli Kámo, sleduj, jaký jsem support. Hraju s Reklasem AD. Tehdy se na scéně objevilo jedno zajímavý drama. Jeden z týmů z evropské LCS, za creepem. Konkrétně Copenhagen Wolves, nebyli vůbec spokojeni s výsledky svého týmu a tak se rozhodli na konci sezóny vyhodit svůj tým s tím, že uvidí, jestli nebudou náhodou nějaké další možnosti. Důležitý. Tehdy se ten tým docela naštval. Pojmenovali se z recese Unlucky Rejects. Tenhle tým začal hledat nového marksmana,
protože jim to s Woolitem zrovna dvakrát nešlo. A tak s nimi prostě v mezisezóně začal felit Aleš. Tehdy ještě existoval v League of Legends týmový žebříček. A v něm se tým Unlucky Rejects držel na prvním nejlépe placený coach v Evropě. By the way. Neznamenalo to sice, že jsou nejlepší Five Star tým General. Světa, ale patří mezi ty nejlepší amatérské týmy. No a zároveň tím pádem měli pozornost komunity. Ta celou tuhle zradu ze strany Copenhagen Wolves organizace začala řešit na Redditu a víceméně dotlačili organizaci tým přijmout zpět. Freeze se tedy po nesmyslném počtu nepovedených... To udělal, on se Young Buck to udělal dobře, on zahrál na City hodně. On dělal video a vysvětloval situaci, co se stalo, že prostě je vyhodili z týmu a oni se kvalifikovali do LCS a oni je vyhodili z toho týmu po té kvalifikaci a on udělal video, že to jako je hrozně nehumální a tak, víš co, že to prostě jako kdyby je prostě špatný. V dnešní době by to nikdo neřešil, ale v té době to bylo jako, že hodně hráči měli hodně jako power a tak. A udělal z toho docela drama. Kvalifikací dostává do LCS, ale znovu způsobem, který ne každý tak úplně respektuje. Neuvěřitelnou. Jako když jsem se poprvé dostal do LCS, tak jsem skákal radostí, jako když mi to napsali. A pamatuju si ten pokoj, pamatuju si ty pocity, jaký jsem měl, fakt jako úplně šílená radost. Úplně jako neskutečný. Ale já jsem neříkal, že to čte Snappy, já jsem říkal, že to čte ten Young Buck v tom videu. A nechtěl jsem to, mám pocit, první dva dny nikomu říct. Nechtěl jsem to říct ani mamce, ani bráchovi, protože jsem se bál, že se to nestane, když to někomu řeknu. V té době já jsem to nechtěl říkat, dokud nebylo podepsaná jako smlouva. Mě dali smlouvu, tak jsem to pak řekl všem a byl jsem z toho mega nadšený. Protože v té době byly takový skemy, vole, že prostě... Bylo to super. Nikdy nevidíš, nikdy jsi nevidíš. To jsem nechtěl říct taky, já stopnu na tebe. Jo? Seděli jsme v Lapata z Pizzerce a nechtěl jsme to říct. Jo. Vypadal, že jsi právě vyhrál v loterii. No, to asi jo. Stará Lapata z toho. To asi jo, no. Aleš se již v tenhle moment začal stávat častým terčem diskuzí a debat. Hráč, který se neustále pokoušel dostat do LCS, zas a znovu mu to nešlo. Opět dostane pozvánku a zase se tam nějakým zázrakem dostane. Fanoušci se začali dělit na dva tábory. Ti, co Freeze podporovali co a věřili, že tam od začátku už měl být. Vole. A ti, kteří ho nesnášeli. Sedm pádů z Honzy dětka. Aleš zároveň nikdy nepatřil mezi hráče, ne? Kteří by si úplně nevěřili. Nikdy nepatřil mezi hráče, kteří by byli... jak to říct, kulant. To je kurva. To máš to říct tak nás, pane. Teď Jack Spectra týzoval, že se dostal do Rogue, pak to nevyšlo, ale bude v K-Corp a od tam toho vysunul reklas, jako já ti to říkám, nikdy nevíš. Tiší? Teď se určitě smějete a říkáte si, ne, tak to přiznej, ne, tak byl asi toxic. No, ne tak úplně. Freeze nikdy neměl přímé problémy s toxicitou, nebo nějaký pravidelný tresty za svoje chování. Byl spíše takovej rejpavej. Rejpavej. Rape, správný slovo, já jsem byl takový rapavej. Protože kámo, mě Rioťák, když zabanoval Miffyho a Nukedaka za toxicitu, tak mě prostě říkal, že když jsem se ptal, co já, jak jsem na tom s toxicitou a tak, tak prostě ten Rioťák řekl, no ty seš úplně takový příklad toho, jak se má flamit. Ty jsi prostě, ty neflamíš tak, že můžeš dostat ban, ale ty jsi úplně totální čurák. Víš, že prostě... Jako prostě... To je to slovo, rejpavej. Rejpavej. No prostě a spoustu lidí to zkrátka naslo špatně. O tom ale teď rozhodně mluvit nebudeme. Na řadě je totiž další. Tentokrát jarní split LCS 2015, který měl Aleš odehrát v barvách Copenhagen Wolves. Nešlo to úplně zle. Člověk by snad ani neřekl, že tohle je tým, kterého se organizace chtěla zbavit. Skončili na 6. místě, protože v playoffs dostali klepec od nadějných H2K. Letní split býval ale stejně vždycky důležitější. A bylo zřejmé, že skillově na to tenhle tým má.
Problémy se bohužel tentokrát začaly objevovat jinde. Někdy se vám stane, že najdete super bandu, ale tým prostě nefunguje. No a někdy je to naopak. Tým funguje docela dobře, ale jako lidi si prostě nerozumíte. No a přesně tohle se postupně vyprofilovalo z Copenhagen Wolves. Nedokázali se domluvit, jak trénovat, jak hrát hru, jak banovat, zkrátka nic. To definovalo další LCS split a uzavřelo kapitolu tohoto týmu. Copenhagen Wolves se výkonnostně propadly až na úplně poslední hádali, místo, což v té době díky změně formátu znamenalo takzvané auto-relegations. Náš topař měl Diamond 2 celou sezonu, v době, kdy byl Challenger. Jsem Youngbuckovi potom po té sezóně řekl, že by mohl, že si myslím, že by mohl být dobrý trenér. Ale že hrát by ne, on se nás ptal jako hráčů, jestli by měl pokračovat v hraní, jestli na to má. Tak jsem mu řekl, že ne, ale že si myslím, že by mohl být dobrý trenér. A pak šel trénovat a pětkrát vyhrál ULCS. Tedy automatické vyřazení týmu z LCS a zařazení do druhé ligy. Youngbuck byl můj topař. Frýzovi se to tedy stalo znovu. Přidal se k týmu, který byl v LCS a následně s ním vypadl pryč. Tohle na první pohled už musí házet tak extrémně špatné světlo. To je kurva. Let's go, díky za 37. Na hráče, že předpokládám, že vaše předpoklady jsou, že po této události už Aleše nikdo nechtěl. No, a to byste se zásadně spletli. Freeze jo, my jsme sice benchnuli, zase no. Vypadl z LCS, ale zároveň dle svých slov měl svou životní formu. Byl hodně vysoko v žebříčku a v zápasech, které odehrával, vypadal skvěle. Přestože tým prohrával. Po nešťastném vypadení z LCS dostal Freeze historicky nejvíc nabídek do všech různých týmů a regionů po celém světě. G2 mě chtěli, ale v té době byly Challenger Series, G2, Gamers 2. A Schalke mě chtělo, v té době taky Challenger Series. Renegades mě chtěli, Immortals mě chtěli, CLG mě chtěli. Kdo dál? Z Evropy to byly... Byl jsem rank 1 v té době. Ale vím, že jako nikdy z toho nebyly ty topový tým. Nebyly to nikdy Fnatic, nebyly to nikdy TSM, C9 a takhle podobně. Protože to bych hnedka vzal. Jo. Ale ostatní tým jako většinou... Ty jsi byl vlastně něco jako teď Patrik top 3 a ADC, ale tým na piču úplně stejný. Paťa je na tom stejně, no. Taky hraje v shit týmech. Chudák, ty vole, kopíruje moji kariéru. No těch mid-tier a... Ale Paťa za to aspoň dostává zaplaceno, ty vole, já jsem za to nedostal nic. Nebo jako dostával jsem zaplaceno, ale málo. V dnešní době, když bych tu stejnou nahovno kariéru měl v dnešní době, tak sedím, vole, někde na Bahamách, vole, v menšinu a nemusím nic dělat. A bottom tier mě všechny chtěli. A to jsem pak skončil v Renegades. Na světě jsem byl největší elo. Nejenom na serveru, ale i na světě, já jsem měl větší elo než Faker. V té době Faker byl rank 1 vždycky a já jsem byl větší elo než on. Ale jakože, myslím to tak, že já jsem byl na Vestu rank 1 a měl jsem 1600 LP a Faker byl v Koreji rank 1 a měl 1500 LP třeba, chápeš? Měl jsem 84% winrate za Kalistu ze 120 her. Jako moje Kalista v té době byla tak strašně insane, že jsem nemohl nevyhrát. Do Ameriky. Když si hráč vybírá svůj tým, zpravidla se rozhoduje každý, podle toho, kde se bude každý. Cítit dobře, i jak dostane zaplaceno. To dělá i Jensen. A taky jaký ten tým má reálný potenciál. Pro každého hráče jsou tyto priority trochu jiné. A také se dost mění postupem času. Někdy už zkrátka chtějí trošku volnější přístup k tréninku, nemají tak moc velké očekávání a raději chtějí dobře zaplaceno. Někteří mladší hráči to zase mají naopak. Freeze vyhodnotil, že jeho nejlepší krok bude přijmout nabídku z Ameriky, z týmu, za kterým stál populární komentátor a e-sport osobnost Monte Cristo. Zabalil si tedy saky paky a odletěl vstříc dobrodružství zkusit své štěstí v americké LCS. Dobrý tým to byl. Jako organizace, myslím, ne, hráči to nebyli dobří. To byl nejlepší intro video. Tým se super cool jménem Renegades, neboli odpadlíci. A ještě víc cool logem westernovského bandity. Chcete vidět to video?
215 tisíc zhlédnutí, v té době to bylo strašně moc. Já budu mít DMCA, nevermind. Já budu mít DMCA strike. Můžete se podívat na tom, můžete se podívat na YouTube. S šátkem přes obličej. Freeze přilétá do Ameriky jako hvězda. Za doprovodu písničky Cold Wind Blows od Eminema. No a Renegades si dali záležet na tom, aby měli styl. Tým s velkým rozpočtem určitě nebyl hloupou volbou. Otázka je, mají na to něco v LCS uhrát? Tento tým se kvalifikoval z druhé ligy Challenger Series a byl poskládaný ze zkušených hráčů, kteří jsou doplněni o individuálně dozadu, nadané nováčky. Videa. Zkrátka pokus... No měli to udělat na 4-hodinovej celovečerák, ty vole. Skill. Z veteránů se v týmu nachází opět Alešův bývalý spoluhráč Alexič, kterému bude junglit navrátilec na kompetitivní scénu Kramps. Freeze byl přijat na botlane, aby doplnil Remilii, nadupaného supporta a první hráčku v LCS, se kterou ale bohužel měla velká část komunity problém. Remilia byla totiž transgender a to je něco, co z nějakého důvodu mnoho diváků nedokázalo překousnout. Přestože v té době, kámo, kdyby to bylo v dnešku, tak to nikdo neřeší. Před dneska, když bys to řešil, tak bys dostal cancel. Jo? Do soutěže kvalifikovala tím, že porazila všechny ostatní v normálním, férovém boji. A každému může být přece úplně jedno, čím nebo kým se rozhodne být. Co se tím snažím říct, je, že to pro mě nebyla vůbec jednoduchá pozice. Nestála moc o pozornost a vyhýbala se sociálním sítím a rozhovorům kvůli obrovské vlně nenávisti, která vůči ní byla mířena. Zpočátku se ale zdálo, že to snad zvládne. První zápas, který Renegades odehráli, byla Mela. Mě to nevadilo. A Freeze s Remilii ukázali NA, jak se hraje League of Legends. To, já jsem, mě to i jak velká nevadilo. Škoda je, že nemůžeme říct, že to tak bylo i nadále. Pro několik dalších zápasů musel řešit Freeze ještě nějaký problémy s vízem a dalším papírováním. S náhradníkem šla výkonnost i morálka týmu výrazně dolů. Tým se dostal do série proher, která ještě nemusela znamenat nic hrozného, protože šlo stále o začátek sezóny a ani nehráli v plné sestavě. S každou další porážkou se ale stupňoval hate i sociální nátlak na Remilii. Ta postupně začala podléhat depresím a začaly se u ní objevovat zdravotní komplikace a v jeden moment už to zkrátka nebyla schopná udržet. Nebyla schopná pokračovat s týmem, který pomohla do LCS kvalifikovat. Po veškerém papírování se tak Freeze vrací do týmu, ale bez svého supporta, se kterým předvedli výborné zahájení sezóny. Místo Remilie tak nastupuje americký Hakuho. Zápas co zápas se ale stále Renegades trápili. Ztráceli už od počátku laning phase a nedařilo se jim nacházet obehrávky i proti slabším týmům. Všichni, kdo tehdy sledovali LCS, tak tušili, kde se nachází problém. A dejme tomu, nebyla to ani jungle, ani botlane. Na první pohled bylo každému, kdo má něco nahrané, jasné, že ty největší rozdíly se vždy budovaly na solo linkách. A zkrátka, že midlane a toplane na ostatní hráče v LCS nestíhali. Už jsme si ale řekli, že vyhodit někoho jako je Alexič není úplně snadný. Renegades teda přistoupili k tomu, že zkusili na toplane poslat korejského hráče Serafa, který začal vnážen White Shield a kterého přebrali z týmu Dragon Knights. No a rozdíl. To byl znatelný. Jsme pak vyhodili Renegades Midaře a Topaře. Se najednou v oba dva. Uhrálo výrazně to lépe. Byla nádhera. Ale bylo cítit, že ještě pořád schází malinko. Aby tenhle tým byl naprostá bestie. V ten moment bylo jasný, že tady ani Alexiče nezachrání jeho jméno. Hele, v té době Alex už byl totálně mimo, jako to nevím, jak dlouho se tam ještě udržel, ale v té době jako to bylo už šíleně znát. Mám rád Alexe. Jak já jsem říkal, dva roky jako to bylo znát, tak v téhle době ale už to bylo, jako potřebovalo to bylo moc, vyměnit no. A potom jsme ho vyměnili spolu s Topařem, ale to bylo a se supportem. Ten celý ten tým byl nějaký jako hodně špatný no, za začátku. My jsme měli tak 2-6, 2-7 v LCS, pak jsme vyměnili Alexe a Topaře, RF Legendaryho, dostali jsme dva Korejce na top mid, já jsem začal shotcallovat, všichni mě začali poslouchat, cítil jsem se jako úplný bůh a vyhrávali jsme každou hru. Vyhráli jsme proti všem, v té době i proti TSM, kdy TSM byl jako najít jak blázní. Převzal ze stejného týmu i midlanera Ninju. A Renegades s korejskou dvojicí začali vyhrávat zápas co zápas. Téma Renegades a všechno, co se v nich dělo,
je téma na samostatné video, nebo možná na pokec na streamu. Za touhle organizací stojí velký stín nepříjemných záležitostí, o kterých teď ale mluvit nebudeme. Jediné, co potřebujete vědět, je, že při konci splitu dostal Freeze, stejně jako ostatní hráči, zprávu od Riotu, která zněla: váš tým příští sezónu nebude existovat. Hledejte si novej domov. V květnu téhož roku podal Riot prohlášení, kde oznámil, že tým Renegades musí prodat svůj LCS slot. Tam se přišlo nějaký, že náš manažer, teda ten generál, tam byl prostě jeden člověk, který byl shady as fuck. Tam byl Monte Cristo měl 50% ownership a druhý owner byl nějaký shady arabáč, který prostě úplně totálně, já jsem s ním tady nikdy problém neměl, ale dělal problémy, Chris Badavi se jmenoval, a dělal problémy se všema hráčema. Já přesně nevím, já vím, tak nějak slyšel jsem, co jako to, třeba že jako našel to pořád, nutil do toho brát Adderall a podobné věci. Prostě úplný sračky, úplný, a že s Remiliou nějaký problémy a tohle všechno. A Riot na to nějak přišel a šmitec, konec. A majitel Chris Badavi má doživotní zákaz jakkoliv se participovat v kterémkoliv týmu a jiném odvětví v rámci Riot a League of Legends soutěží. Dovolte mi nyní citovat Breaksyho, kluka, co tohle video pro vás dělal. A sakra, tady jdeme znovu. Riot se samozřejmě snažil být ohleduplný, jak jen je to možné. Právě proto dal hráčům informaci dřív, než přišlo samotné prohlášení. Hráči tak měli trochu extra času navíc hledat nové angažmá, aby neskončili úplně bez týmu. Tentokrát už byl Aleš ale opravdu nasranej. Protože když to začalo vypadat zase na dobré cestě, tak se něco, co nemá vůbec nic společného s fungováním jeho týmu, prostě stalo a tým zase končí. Prostě zase nějaká náhodná věc vyšší moci. Touha potom vítězit už tentokrát byla větší. Touha navázat na výsledky, které ke konci sezóny začaly mít Renegades. Aleš už se nechtěl jenom někam kvalifikovat. Chtěl začít konečně vyhrávat. Nabídek tentokrát nebylo tak moc jako posledně. To je prostě promo, kámo. Vždyť je to video jenom o tom, že se zesrala tvoje kariéra. Tak to je ten příběh, že jo? Jako já nemám zajímavý příběh, jako když se mi nic nedaří, tak nemám zajímavý příběh, že jo? Ale dám. Chcete pauzičku na záchod? Tak bych řekl, že jsou všichni hotov, son. Že jo? Tak. Ale stále měl k dispozici 3 až 4 týmy z LCS, které po něm prahly. Skončili jsme u toho, jak Renegades dostali ban. Pídek nebylo méně, protože by Aleš hrál hůř, nebo protože by se najednou objevilo tolik skvělých marksmenů na scéně. Ale protože bylo třeba Freeze ze zanikající organizace Renegades odkoupit. A ta částka, která byla smluvně nastavená, nebyla vůbec malá. Ze všech týmů, které byly ochotné tuhle částku za Freeze zaplatit, si vybral evropské H2K. Nebyla to nejprestižnější organizace. Neplatila nejlíp. Ale ten tým vypadal silně. A jak jsem říkal, Freeze už chtěl konečně nějaké výsledky. Line-up, který H2K v ten moment vyhrát, měl, kurva, garantoval, že výsledky určitě budou. Na midlane totiž stál korejský import Ryu. Takovej ten hráč, který ho nejvíc proslavil outplay, který dostal od Fakera. Ale jinak samozřejmě fantastický midlaner. Na top lane se nacházel Odo a mne. Ryu, Odo, a jungle a support roli doplnili staří známí. Hráči z toho neznámého polského týmu, který Aleše na začátku našeho příběhu před 4 lety vyřadil z LCS. Jankos a Wander. Blíží se začátek letní sezóny. Freeze se připravuje na nadcházející zápasy. Začíná však pocitovat mírnou bolest v pravé ruce, kdykoliv když chytí meč do ruky. Zpočátku se snaží tomu nevěnovat moc velkou pozornost. Přípravy jsou v plném proudu a začátek sezóny se H2K na dosah. Jak se ale blíží sezóna, bolest se stupňuje. Je častější a větší. Freeze začíná vyhledávat lékařskou pomoc. Ale neúspěšně. Protože v moment, kdy se tohleto děje jakémukoliv hráči, tak každý ho hned napadne a je, karpální tunely. Jenomže karpální tunely to nebyly. A v ten moment jakoby si každý myslel, že si ale... Mě hrozně v H2K flamily behind my back. Za mými zády, já jsem věděl, že mě flamí to bylo, kámo, tak strašně, to bylo jedno z nejvíc toxických environmentů, kdy prostě já jsem v H2K.
hraju na rozpadlý židli, rozpadlém stole, nedá, ergonomicky se na tom nedá sedět, aby na tom seděl správně. Nechcou mi koupit novou židli, nechcou mi koupit novej stůl. Když to prostě stálo $200, víš co, v té době ani ne. A dojebu si ruku a všichni mě v týmu mě flamey behind my back, protože v té době prostě v té době nebylo normální, že by někdo měl zraněnou ruku z hraní e-sportu. Já jsem byl mezi prvníma. Rok, dva na to, co jsem se zranil, tak hodně lidí bylo zraněných a pak už ty týmy podporovali ty hráče, co byli zranění. Říkali jim, že všechno je v pořádku, třeba Mikix a podobný, že třeba celou 6 měsíců nehrajou a pak se vrátí a hrajou. Ale v mý době mě chtěli vyhodit, když bych nehrál a podobné věci. Lež vymýšlí. Nejsou to karpální tunely, tak nic jiného to být nemůže. Sezona Sage2K už byla v plném proudu. Alež odehrává zápasy tam pod práškama proti bolesti a čelí výsměchu v moment, kdy u doktora řekne, že ho bolí ruka z hraní her a že ho to živí. Každý mu stále jenom odpovídal... To bylo taky dobrý, kámo. Já přijdu za doktorem a doktoři se mě vysmějou, že mě bolí ruka z hraní na počítači. To bylo, jsem prošel tak 10 doktorů. Tak pokud vás to bolí, tak ty hry prostě nehrajte, ne? Nedaří se mu najít nikoho, kdo by chtěl jeho problém řešit. Kdo by byl otevřený tomu progresivně. Kámo, to byl tak na piču čas, kdy prostě stát se, kdyby se mně tohle stalo 3 roky později, 3 roky později už všichni věděli, co je e-sport, jak prostě správně rehabilitovat ruce z e-sportu, fyzioterapeuti byli přímo zaměření na e-sport, prostě kámo, halus, prostě se to nemohlo se to posrat za rok, za dva, vole, musel se to posrat tedy. To byl fakt jako takový ten zlomový bod, což by bylo hodně na hovno v tomhle. Když by se mi to stalo později o pár let, tak je to úplně jiný. Tak na to pohlíží úplně jinak. Jo. Protože, jak říkám, 2-3 roky později by se mi to stalo, tak na tom pohlíží lidi úplně jinak. Protože teďka už to neřeší tak moc, jak to řešili předtím. Mě prostě nikdo nechtěl do týmu. Všichni se mě ptali na tu ruku, jestli ta ruka je v pořádku a podobné věci. Úplně mě to giganticky sralo. Protože nikdo nevěděl, jestli si vymýšlím neustupuje. Nebo nevymýšlím, že jo, jestli když říkám, že to Free je si začíná stěžovat i týmu. Není zkrátka schopný trénovat s ostatními několik hodin v kuse. Namísto pomoci je Freeze ostatními hráči osočen z toho, že simuluje. Nejhorší, jako na H2K, to je nejhorší vzpomínka, co mám z e-sportu, že H2K prostě úplně nenávidím. Nenávidím ty ownery, co jsem s nima jako mluvil, co mě jako nutili do toho hrát v té době, když jsem byl zraněný. Tak se zranění, bylo mezi prvníma, co jsem byl zraněný, se to bralo tak, že to je něco špatného, což jako je, ale všichni mi teammate mě flamovali za to, že jsem zraněný, že nemůžu trénovat, že nemůžu hrát solo queue, nikdo to nechápal. Můj tým mě jako nutil hrát zápasy a tréninky, i přesto, že mi prostě ruka bolela. A dostal se to do takový jako situace, kdy já jsem žral prášky, aby mě nebolela ruka a i přes ty prášky mě to bolelo. V ten moment mi začal ten manažer, kterýho jako jediný člověk z H2K, jeden manažer. Dodnes jsem s tím manažerem v kontaktu, je to můj kamarád, v Koreji, bydlí v Koreji se svou přítelkyní a v Koreji jsem s ním šel párkrát na oběd a hodněkrát jsme se bavili v Koreji, že jsem ho viděl. Co to je za sračku, kde je Minecraft? Ale speedrun bude za chvilku, musíme tady, podojíme tady tvůj content, ukradneme ti content snapy a pak půjdeme na Minecraft. Manažer, tak řekl, že ok, takhle to dál nejde, je prostě já. Ale Péťo, normálně, když se na to video dívám, já se na to dívám teda poprvé dneska, jo. A jak to říct, jak to mám říct? Já když bych se na to podíval, já samozřejmě svoji historii znám, jo? Znám svůj příběh, znám svoji historii. Když bych svoji historii a svůj příběh neznal a díval bych se na tohle video, tak mně přijde, že si to vymýšlím. Že si to vymýšlím. A nebo že to je takový prostě, jaký to, všichni jsou proti mně, video, chápeš? Chci, aby ses jako mohl pak pokračovat hrát, nebo aby ses nějak neublížil. A nějak mi to jako domluvil, že půjdem za doktorem,
s právníkami domluvil, abych jako řešil právník, Riot mi domluvil, abych to řešil s Riotem. Všechno se to začalo řešit, Riot se do toho dostal a řekli, že mám jít za doktorem a ať mi napíše, že nemůžu hrát a v ten moment. Však to tak bylo, já to tak nevidím. Jo. Já i přes to, co se všechno stalo, tak nechci na vás dávat dojem toho, že někoho viním za to. Já pokud viním někoho, tak vidím sebe. Za všechno. Fikce, věřte, nevěřte. Jsem měl... Jediný, co bych si přál, je zažít tohle, co jsem zažil o 5 let později. Kdybych se narodil o 5 let později a zažil to, co jsem zažil, tak by to bylo úplně, úplně jiný. A druhá věc je mít někoho přede mnou. Mít někoho, na koho bych se mohl zeptat. Kdyby byl nějaký Čech nebo někdo přede mnou, co by tohle dělal, tak abych se ho mohl zeptat, abych byl můj mentor. Jo, abych já, protože ty když děláš něco sám, tak to posereš hrozně. Jako kdyby. Uděláš mnohem víc chyb, než když se od někoho budeš učit, jak něco dělat, protože ten člověk, co tě bude učit, jak něco dělat, tak ti řekne, ať neděláš tyhle ty chyby. Protože on ty chyby udělal. Volno a šel tam forgiving, místo mě právě. Ale to byla etapa, kdy hrozný stres, smlouva strašně špatně podepsaná, že mě měli na mě páku, aby mě nutili do toho hrát a podobné věci. To bylo nejhorší období, co jsem jako zažil v e-sportu. No. A jsem strašně rád, že se do té franšízy nedostali. To jsem si přál úplně z celého srdce. Že se prostě do toho, ať se nedostanou do LCS. Potom, co se to franšízovalo. V moment, kdy už ale nebylo cesty dál, se přeci jen ukázal jeden z manažerů H2K, který vzal rozum do hrsti dodnes a Alešovi pomohl. Dodnes, jak jsem říkal, jsme zajistil byli, teďka náhradu jsem byl v Koreji, jsem s ním byl na obědě. Který se H2K dohrál zbytek sezóny, včetně playoffs a následně i světového šampionátu. Tam musel Freeze pouze sledovat svůj vysněný a úspěšný tým a hrát před vyprodaným stadionem bez něj. No já vám vysvětlím, jak to bylo, jo. Celý to H2K, já nevím, jestli to tam bude řečený. Ale v rychlosti, a kdyby to tam náhodou bylo řečený. Celý ty H2K, já jsem měl buyout z Renegades, který byl v té době vysoký. A já jsem v H2K, chtěl jít do H2K, protože to byl nejlepší tým, co jsem měl nabídku od nich. A já jsem tu smlouvu, měl jsem agenta, který byl úplný kokot. A tu smlouvu jsme napsali tak, že že prostě jako kdyby... Těch 24 tisíc, když si nenajdu tým, tak to zaplatím já. Za ten rok, po tom roce, co budu mít. Že jsem podepsal, oni mě chtěli podepsat na 3 roky, já jsem nechtěl na 3 roky. Chtěl jsem na rok jenom. A řekl jsem prostě, že po tom roce, když si nenajdu... Je to tam? Ok, sorry. Další sezóna pod Drnem. Další rok, kdy... se něco nepopsatelného stalo no, v té a době, vstoupilo do cesty mezi nějaký pomyslný úspěch a Freezův osud. Jakoby si někdo nepřál, aby Aleš vyhrával. Jakoby si někdo nepřál, aby okusil vítězství jako hráč. Nechtěl jsem být někde... Já jsem ve svém prvním týmu v Copenhagen Wolves jsem podepsal na 2 roky a litoval jsem toho. Protože jsem byl 2 roky ve špatném týmu a nemohl jsem ven. Jo, já jsem byl prostě s nejhoršíma hráčema, co existovali v té době v týmu a jako fakt to bylo nightmare. Že prostě kdybych ty 2 roky nebyl podepsaný, tak jsem mohl jít do nějakého jiného týmu, třeba do nějakého Fnatic nebo do nějakého takového týmu. A bylo by to mnohem lepší, víš, proto jsem měl takovou jako... měl jsem strach prostě podepsat něco delšího než na rok. Zbývalo dost času. A jeden z vás, proč si chodil do týmu, kde byli špatní hráči, protože měl doktora, můj první LCS tým, já jsem chtěl do LCS týmu. Bolest, kterou pociťoval, měla zdroj úplně jinde, než si ostatní doktoři mysleli. Byly to ve skutečnosti záda, bok a lopatka, která byla vykroucená z dlouhodobě špatného sezení u počítače. Proto když vám někdo říká, že se nějaký toho počítače narovnáte, věřte té osobě. Nějaký můj Alež fanoušek mi radil a domluvil. Jistě, že to ale není jenom o posedu, ale o zpevnění svalů, které vám to tělo drží pohromadě.
ženského rodu, fyzioterapeut. A... Sorry za češtinu. Aleš nemusel jít na žádnou operaci. Od koláře. Musel začít cvičit. Začal dělat rehabilitační a posilující cviky na ramena a záda a bolest postupně mizela, až nakonec nebyla vůbec. Po roce konečně klid. Bolest byla pryč a Aleš mohl dál hrát. Ovšem, kdyby měl kde. Po dvou letech, kdy dostával pravidelné nabídky z LCS týmu, najednou nepřišla ani jedna. Já jsem musel, když bych se... Tohle jsem neřekl Snapimu, ale tohle jsem slyšel od svého manažera v Koreji. Ten H2K manažer, co mě pomohl, jak jsme teďka byli v Koreji na bootcampu, tak jsem se s ním sešel, šel jsem na jídlo. A cápek mi říkal, že ta majitelka mě pomlouvala u všech. Ona byla tak na mě tak nasraná, že jsem jí skurvil sezónu a kvůli tomu museli platit Forgivenovi peníze, extra peníze. Že pomlouvala mě u každého ownera, u každého LEC ownera mě pomlouvala a říkala špatné věci o mě. Se nenašel tým. Hrozná kurva. Neskutečná. Tým, tak bych musel zaplatit ten buyout, co oni zaplatili za mě z Renegades, který byl v té době jako velký hodně. Tím pádem já jsem si musel najít tým, který by za mě byl schopný zaplatit nebo ochotný zaplatit buyout. S tím, že mám špatnou Serte ruku. Serte na to. Hele, já už jsem to zakopal. Já jsem zakopal, vůbec jako neřešte to. Prostě je to píča, whatever. Neřešte to. Jako já jsem zakopal sekeru dávno. Nechci mít problémy, nechci to řešit. Stalo se, co se stalo. A hlavně je to takový, že říkal mi to můj manažer. Kde je důkaz, že to ona doopravdy dělala. V e-sportě není ta ženská. Kdyby to byl jediný Tempo Storm z Ameriky, akademka, co za mě chtěli zaplatit. Takže v ten moment jsem musel zase zpátky do Ameriky, ale teďka druhá liga. Protože ostatní týmy nechtěli riskovat, že by jako ta ruka se nějak ještě, že nebyla vyléčena, nebo že se to zase posere. A... Absolutně to neřešte, protože oni už v té době mě chtěli soudit. Já nechci zase, aby mě vyhrožovali, že mě budou soudit. Jo, jako v té době, oni mě prostě vyhrožovali, že mě budou soudit, že prostě dost, jo, já nechci zase problémy. A ještě za mě museli zaplatit ten buyout vysoký. Takže musel jsem tam jít, jako mě se nechtělo platit v té době, to, ten buyout byl $25,000, což v té době bylo fakt hodně. Jo, v dnešní době to tak, až tak moc není za ty hráče, ale v té době to fakt bylo hodně. A nechtěl jsem to platit z vlastní kapsy, jo. Nechtěl jsem, takže ono jsem už je to promlčený, jako, jo. Já jsem podepsal NDA, že o tom nesmím mluvit, ale ono to bylo na 3 roky, nebo 4. A to už, nebo 5 let, a to už je promlčený, takže proto o tom mluvím. Ale i přesto nechci mít problém, protože oni prostě mi doslova chtěli soudit za to, že jsem měl zraněnou ruku. Což, jako, halo, jsi kokot? Dal ten postor mu do té akademky, aby to za mě zaplatili a... Právě proto jsem žral prášky proti bolesti a tu ruku jsem si dokurvil ještě víc, protože prostě jsem se bál toho, protože oni mě vyhrožovali, že mě budou soudit. To je ten rok v akademii, no. Sezona týmu v druhé lize je výrazně pohodovější. Aleš se věnuje občasnému streamování, tak jsem šel do začíná se zajímat o tradování kryptoměn a do toho hraje lolko jako profík druhý ligy. Prostě dream život. To jsem měl rád, to bylo mega. Po jedné sezóně. Ten postor mě hodně bavil. I přesto, že to byla akademie, tak mě to bylo super etapa. Se vrací zpátky domů do Evropy. A poprvé za dlouhou dobu. Tohle tam neřek, ale ten postor mě totálně dojebali. Nebo mi řekněte, jestli to tam řekne. Já jsem měl zase prostě kámo, prostě v té době smlouvy, i teď jsou smlouvy na piču. To teďka jste slyšeli, viděli jste G2, jak měli ty buyout dramy, jak vole, 2 miliony eur, jenom malinký buyout 2 milion euro, zarekle se, ale nikdo ho nechtěl koupit. Jo, chápeš, sledovali jste tu dramu na zahraniční scéně skrz G2, jak měli ty buyouty, jak říkali, jak Ocelot prostě říkal, jenom 2 miliony eur za reklasa a nikdo ho nechtěl koupit, vtf, malá cena za něho a podobné věci. Tak v té době Tempo Stormu mě chtěli dva americký LCS týmy. A to je Garkiki za 13.
chtěl mě Echo Fox v té době a Team Liquid. A Team Liquid jsem kurva chtěl jít do Team Liquidu jsem hodně chtěl. Hodně chtěl. A v Team Liquidu už to vypadalo, že řekli mi, že si to s nám neřek HD, to se omlouvám. To jsem měl říct. V Team Liquidu už mě řekli, že se domluvili na buyoutu. Bylo to uprostřed sezóny v americký. Uprostřed sezóny se domluvili na buyoutu s tím Postormem. A mě řekli, takže že mi poslali smlouvu. Tak jsem si tu smlouvu četl a bylo všechno v pořádku, paráda by to bylo. A na streamu jsem to říkal hodněkrát, já vím. A z ničeho nic, i přesto, že jsem tu smlouvu měl podepsanou, tak mě pak Team Liquid, nebo prostě něco se posralo a v té době já nevěděl, jako co se, proč jako se to sere. A oni spěchali na to, aby mě vzali jako do toho amerického LCS, abych hrál co nejdřív. Jenže oni potom, co se ten Team Liquid a Tempostorm domluvili na tom buyoutu, tak Tempostorm najednou řekli, a my chceme víc peněz. A můj manažer v té době mi řekl, že si řekli o milion dolarů. $1 million. Což v té době je absolutně nepřijatelná částka. Jo. V té době, když někdo zaplatil 100 000 buyout, tak to bylo moc. Jo. A TL se na to vysrali a to stejné se stalo s Echo Foxem. Že prostě oni prostě, oba Echo Fox a oba TL mě chtěli, jako kdyby navzájem. A oni se snažili ten Postorm využít toho, že mě chcou dva týmy, aby jako zvedli cenu. Jo, i přesto, že se domluvili s tím Liquidem na ceně. A pak se to posralo, že ani jeden ten z těch týmů mě nechtěl. Což bylo... To taky, to když by se povedlo, tak bych doteď hrál v Americe. Třeba v LCSku. Odmítá všechny nabídky, které jsou na stole. A bere si v roce 2018 na jaro volno. Streamuje víceméně denně. Traduje krypto ještě víc, nabírá síly a přemýšlí. Je to takovej ten moment, kdy prohraješ svou šestou rankedu v řadě, sedíš, čumíš do monitoru a říkáš si pro sebe, ale to mě nasralo, to, že ještě jednu? Prostě takhle pojebalo ten Postorm, že mi dali kontrakt jail. I tentokrát šel Aleš ještě jednu. A ono se to stává běžně teda, jako jo. Nabídky z LCS stále nepřichází. A Aleš věděl, že už ani není ve věku nových a mladých talentovaných hráčů, takže nejspíš už sami od sebe ani znovu nepřijdou. Jeho jediná šance, jak se dostat zpátky do LCS, je přijmout nabídku z nižší ligy. Začít opět pořádně makat a ukázat všem LCS týmům, že je stále tady, že jeho ruka je v pořádku a že tým, za který hraje, je tým, který vyhrává. Kostky jsou vrženy. Přijmul tedy nabídku z ligy, ze které spoustu hráčů nacházelo cestu dál. Turecko, ten split těch ty 4 měsíce, co jsem hrál v Turecku, nejlepší týmová atmosféra, co jsem kdy v životě byl. Nejlepší týmová atmosféra. S těma klukama jsem dodnes v kontaktu. Turecká liga, takzvaný TCL. A ta se může každý rok jedeme vždycky třeba do Berlína, aby jsme se viděli nebo tak něco. Velmi solidním zázemím a dost lepší solidní jako 100 Thieves. Lepší jako 100 přidává Thieves. Se z deck týmu Royal Bandits. A jak sám říká, byl to absolutně nejlepší tým, ve kterém kdy byl. Jako nejlepší tým, kdy jsem, nejlepší kolektiv, jaký jsem kdy měl. Nejlepší zážitky. A teď dva z nich trénuji. Nejvíc zábavy, co jsem kdy zažil. Teďka ironicky trénuji dva hráče z toho týmu. A kamarádím se dodnes se všema z toho týmu. Takže fakt jako jsem hrozně rád, že jsem do toho Turecka šel. Po boku skvělých chlapců, kterým byli Abedage, Broken Blade, Closer a Dumbledoge, projíždí letním spletem jak nůž máslem a s 80% winratem berou první místo. V finále celé sezóny pak hrají před vyprodaným stadionem, kde se nacházelo 18 000 lidí. To bylo jejich nice. Úhlavní rival, tým Supermassive Esports, se ale zřejmě ten den vyspal trochu líp. Royal Bandits nedokázali uhrát finále a skončili druzí. Jste ale fantastický splity výsledek, ale bohužel to nestačilo na postup škoda, na světový šampionát, na kde si Freeze mohl poprvé v životě zahrát. Celý tým byla ale opravdu dobrá banda. Kluci si rozuměli, hráli skvěle, jako celek. Chtěli tehdy zůstat pohromadě. Ale
tak ten život nefunguje. GBM byl začaly se objevovat nabídky pro některé z nich, které nešlo ignorovat a tak se zkrátka musel tým Royal Bandits rozpustit. Takovej je Hold Esport. Free sledoval, jak přichází nabídky pro jeho kamarády a spoluhráče a pro něj samotného stále nic. Stále žádná LCS nabídka. Stále žádná příležitost navrátit se na hlavní stage. Tehdy si už trochu smutnej a možná malinko zoufalej řekl, že prostě musí zjistit, co se děje. A tak si jeden večer hodil takovej krátkej pokec s Mikixem z G2 Esports a ptal se ho, proč ho stále nikdo nechce, když výsledky, které má, ukazují, že tam patří. No já jsem se ho ptal, jakože proč, že... Já tohle nechám dojet a pak jsem se ještě bavil s Yamato Kananem. Mi nepřišly žádné nabídky, jestli se koukal, jak jsem hrál v Turecku, on říkal, že absolutně ne, že to jako neřešil. Ale že teďka jako jediný, na co se kouká, je Španělsko LVP. Tak jsem si řekl, OK, jo, to bylo v té době, kdy jsem si řekl, ale 2 roky a končím. Pokud to nevíde, a šel jsem právě do Španělska a to bylo taky super, ten rok ve Španělsku. Pro rok 2019 tedy přijmul nabídku z týmu Splice Vipers. To udělal jsem gaming tour, měli jsme bazén, v kterým jsem zaceli. Jo, to bylo Splice, potom Mad Lions. Podmínky tam pro něj nebyly zrovna dvakrát dobrý. Ale on tam nešel pro peníze. Šel tam ukázat Evropě, že na LCS a LEC stále má a že tam patří. Úroveň španělské ligy však byla opravdu ostrá. Splice Vipers se stále motají okolo výhry pro hry na střídačku. Celý split končí někde v polovině tabulky. Žádná sláva. Ale umožnilo jim to hrát playoffs. V tomhle týmu jsem dostával... Já jsem měl nabídky za hodně peněz. Já jsem šel pro peníze. Já jsem do H2K jsem měl tuhle tu vizi do H2K. Do té doby, než jsem hrál v H2K, tak jsem šel, pokud bude nabídka z týmu, jako je Cloud9, TSM, Team Liquid, Fnatic, G2, jo, něco takového. Pokud bude nabídka do nějakého takového týmu, tak to okamžitě beru. Pokud nebude taková nabídka do takového týmu, tak půjdu pro prachy. Jo, to bylo moje logika prostě v té době do H2K. Potom před H2K jsem si řekl, seru na prachy, jdu prostě do nejlepšího týmu, i když to bude shit tým. I když to budou všechny shit týmy, tak to bude shit tým. Píše se rok 2019 a já ve Splice Vipers, můj příjem po daních je 1700 euro měsíčně. Kdybych streamoval, tak mám tak 5-6 tisíc euro v té době, full time. Jo, v dnešní době ještě víc. Z posledního místa. Že by? Světlo na konci tunelu, které snad není. Takže ono se říká, nešel pro peníze, ale jako... Nešel jsem. V finále se na ně chystal Academy Team organizaci G2 Esports. A ten jim podlehl poměrem 3-1 a Splice Vipers šli dál. Další zastávka, semifinále. Zápas, do kterého Splice Vipers vstupují, nemají vyhrát. Jejich soupeřem... Tohle byl Miracle Run, kámo, Miracle Run. My jsme se tak strašně hádali s Hatrixem, úplně jsem nesnášel Hatrixa, protože ten člověk mě bral všechny resources v tom týmu a nikdy, a vždycky to, jako, Hatrix byl člověk, který chtěl všechny resources, ale když měl resources, tak s tím nic neudělal a nevyhrál, jo. A mě to strašně vadilo, my jsme se strašně hádali, neměli jsme se rádi. Tým je totiž tým, který v základní části skončil na děleném prvním místě. Tým Mad Lions. Ty ale Splice. A prostě to bylo špatný. Rozmetali ještě drtivěji než G2 poměrem 3-0. A my jsme potom vyhráli. A ve finále španělské ligy a to z posledního místa random, playoffs. Z posledního místa z play-ins. To byl miracle run. Ve slavnostním finále na ně čekal tým Origin. Nebo jestli chcete původní výslovnost, tým Orichen. Tým, který sdílel to první místo ze základní části právě z Mad Lions. A španělská liga dostala své nejlepší finále, co kdy měla. První hru totálně likviduje Freeze se svou Vayne. V zápase číslo 2 zase vrací Origin úder. Ve třetím zápase kombinace Zeka a Oriany urve další vítězství pro Splice. Zatímco čtvrtý zápas, Origin stompují svého soupeře a posílají finále do páté hry.
el quinto mapa. En la primera de Nexo lo va a intentar uno hasta el final. Búscale que el equipo de RGPCN. V té době Ibai ještě nestreamoval na svém kanále a dělal jenom komentář. On, Ibai je takový španělský snapy. A já jsem věděl, že Ibai, pokud začne streamovat, tak bude neuvěřitelně úspěšný. Neuvěřitelně úspěšný. Prostě sleduj, co on je, jak on prostě hypuje. Jo. Stompují svého soupeře a posílají finále do páté hry. Hrozně mi chybí. A teď je to největší streamer na světě, no. Ve španělsky. Španělský snapy prostě. Opět to všechno došlo k tomu momentu, který máme nejradši. K momentu, kdy jedna hra opět rozhoduje o tom, kdo je šampion a kdo poražený. Hráči obou týmů jsou neuvěřitelně nervózní. Pomalá pick fáze, klepání nohama, modlení. To všechno předcházelo závěrečné bitvě o titul šampiona španělské ligy. Freeze je na agresivním piku v podobě Lushna s teleportem na botlane. Doplňuje ho Pyke. Soupeř odpovídá defenzivním pikem na Ezreala a Brooma. V té době, kámo, já jsem 1v2 lanil, v té hře jsem 1v2 lanil, měl jsem 50 CS advantage v 20. minutě. Pyke byl doslova prostě perma, někde jinde, nebyl na botlane. Nervozita, extrémně pomalou early game. Ale oni se tak strašně báli, ti hráči, že dívej, 50 CS up, minut hry, ale padly pouze 253 CS 0-0-0, 22. minuta. A Pyke permaroumoval, jo. A já mám prostě 253. Všechny prachy, které Splice pozbírali, byly z věží a poskoků. Ve 29. minutě je výhoda Splice 10 000 goldů. Mají Barona Nashora a cítí příležitost ukončit zápas. To se úplně nevyvedlo. Splice Vipers zaváhali. Yikes. Dávají čas soupeři dofarmit se zpátky a to je chyba. Za dalších 5 minut, ale s dalším baronem zase stojí na tom stejném místě. Další pokus o ukončení zápasu. A ani tentokrát to nevychází. O něco čistší pokus. Splice berou alespoň inhibitory a rozhodli se, že hru ukončí u Eldrakea, ke kterému se v zápětí vydávají. Jsou tak blízko a to je to Hatrix tak na intel. V posledním tak, fightu Hatrix má prostě něco pozici, kde může vyhrát celý tým fight. Viktor za celou délku zápasu zesílil až příliš a v důležitý moment, kdy potyčka začala, posílá Freeze na minimum životů. Splice prohrávají nejdůležitější tým fight on celé sezóny. Sám sebe prostě. Origin ignorují Eldrakea, běží na midlane a doukončí tým fight Freeze na minimum zápasu zesílil. On prostě má scan, oni o něm neví a teďka když dá Ečko na Viktora a zaultí ho, tak je ta hra vyhraná. Protože ten Viktor nemá Zonia, nemá nic a on je tady, zaultí ho a dej Zonia. Chápeš to? Prostě, co je? A ta hra je insta cleansne, to je jedno. Zápasu ze to je jedno. Guys, on zaultí, on cleansne a pak mu dá snare znova, chápeš? A ten, v ten moment, on sice má snížených o 45% CC, ale furt je sísnutej. A my máme Jarvana, ty vole, Cho'Gatha a Pyke'a. Oni dají prostě Q-čko Cho'Gath, EQ od Jarvana, ult, Pyke ult, mrtvej. Až příliš a v důležitý moment, kdy potička začala, posílá Freeze na minimum životů. Splice prohrávají nejdůležitější teamfight celé sezóny. Origin ignorují Eldrakea, běží na midlane a jdou ukončit zápas. Kámo, to je stejná logika, cleanse na ult, vole, to je stejná logika, když ty hraješ Ashe AD carry, enemy AD carry má cleanse a ty za celou hru nepoužiješ ani jeden arrow, protože to cleansne. Protože to cleansne, vole, tvůj cooldown má 60 vteřin, jeho cleanse má 4 minuty. Guys, úplně stejná logika. Zapojte hlavu. Je pouze tý moment, kdy potralo. Viktor za celou délku zápasu zesílil až Viktora, on to klenzne, pak dá dvojky Včko, do toho IQ Jarvan, Qčko Cho'Gath, Pyke ult, mrtvej. Splice prohrávají nejdůležitější teamfight celé sezóny. Origin ignorují Eldrakea, běží na midlane a jdou ukončit zápas. Naživu je pouze samotný Freeze. Ten flash do a ten bere osud tohodle finále do vlastních rukou. Sledu, já jsem...
5 head, já jdu na bot lane, protože vím, že tahle, já v tenhle moment vím, že ta hra je los. Já jdu na bot lane, abych to pushnul, abych base racenul. V ten moment, kdy ten Sylas recallne, tak vím, že nedokážu base racenul, takže dám TP ve creepech. A ten bere osud tohohle finále do vlastních. Sleduje, jak jsem úplný god gamer. Já dávám, ono tam není. Prostě já forcenu Sylas, aby šel zpátky, aby to defoval. V ten moment, kdy on defuje, tak já dám recall TP v creepech, aby mě Sylas nemohl cancelnout. Protože ten je jediný CC, co má, tak je tak ten jeho příhoz, jo. Chápeš. A já se recalluju v creepech, aby on mě nemohl tím chainem zrušit. Dám recall zpátky. Max jsem byl zahrát víc ještě trošku. Já vám řeknu, co říká, jo. A ten bere osud tohohle finále. Nomeo Creo, je, nemůžu tomu uvěřit, nemůžu tomu uvěřit. A on to furt opakuje. Nomeo Creo. Actually, nemohl jsem to zahrát víc. Nemohl jsem to zahrát víc. Protože jsem měl staky na obram asi. Panky se lleva otra kill, Royson escapando con todo, viene Pike, teleporta a la base, Víctor cantámelo papá. No me lo puedo creer lo que acabamos de ver, oro mi con el... Dokázal to. Ten moment jsem věděl prostě, že tohle se mi nikdy nestane znova, ať hraju dalších 10 let, tak takhle finále 2-2 nevyhraju. Vyhrává cenu MVP, vyhrává cenu za nejlepší play a hlavně se svým týmem. Vyhrává nejprestižnější ligu mimo... A hlavně, kamo, prostě takhle, tahle napína, takhle, já jsem prostě chápeš, to je 2-2, napínavý jak kokot, back and forth throws, vyhazuješ throw, do konce hry nevíš, že jsi vyhrál nebo prohrál, nevíš, co se děje, prostě ta radost, co jsem v ten moment měl, to bylo neuvěřitelný, prostě to bylo neuvěřitelný. Freeze vyhrává cenu MVP, vyhrává cenu za nejlepší play. A hlavně se svým týmem vyhrává nejprestižnější ligu mimo LEC. Prostě nádhera. 3 tituly za jeden split, to není vůbec špatný začátek. Sladké vítězství. Po tak dlouhé době už Free sotva věděl, jak chutná. Na vlně euforie se ale člověk může vést, jen dokud nezačne další split. Freeze zůstal ve Španělsku po celý zbytek roku. Se svým týmem dál hrál a čekal na nabídky z LEC a LCS. Možná se už nikdy nedozvíme proč, ale ani po tomhle všem stále žádná nepřichází. A tady přichází příběh od Yamata. Já jsem se pak ptal Yamata, proč mě nikdo teda nevzal do toho LCS. A já jsem vždycky jsem, můžu si za to sám. Vždycky jako, já když se podívám zpátky na svou kariéru, tak když bych dělal lepší rozhodnutí v kariéře, když bych si vybral lepší spoluhráče v týmu, když bych nechtěl hrát s některýma hráčema v týmu, tak bych prostě byl úplně někde jinde. A jednak reckless situace se stala, to kvůli tomu mě strašně moc lidí nesnášelo. A druhá, Yamato mi řekl, a s tímhle já souhlasím, mi řekl, že já jsem prostě na Twitteru tweetoval, jako že si zasloužím LCS, ale že mě nikdo nechce do LCS. Jo, že jsem prostě byl hrozně ublížený a že jsem prostě na všechny byl ublížený, že prostě jako proč nejsem v LCS, když si to zasloužím v LCS. A tahle situace s Reklesem a tady tohle, jak jsem působil na ty ostatní lidi, prostě mix toho udělalo to, že mě nikdo nechtěl do týmu. Aleš už je rozhodnutý skončit. Jaká situace s Reklesem neřeš. Že jestli ani tohle nestačí, aby je přesvědčil, tak už nevidí důvod, proč pokračovat. Prostě rypavý píčus. Nakonec se čistě z lásky ke hře rozhodne odehrát ještě poslední sezónu se svým slovenským. Prostě já jsem, ne, já vám to ukážu. Já jsem napsal, jsem byl zraněný a nemohl jsem hrát. A napsal jsem tohle. Sad, I'm not able to play versus Fnatic, but will be fun seeing Reckless hack tower like it's mother's breath. A pak to...
pak to prostě bylo, že začal vytahovat ty jakože výhry moje. A já jsem řekl, not everyone is so lucky a prostě chápeš. Prostě jsem to posral, klasika. A všichni se mě vysmáli. Byl jsem píčus. Jako hráči je prostě rejpavej, no. Jak to má uložený? Já jsem to, někdo to postoval v chatu, tak jsem to otevřel, já jsem to neměl uložený. Tím supportem Kamíliem v německé lize za Ad Hoc Gaming. A když ani skrze toto angažmá žádná nabídka do LCS. Viděl jsi reklasovou reakci na tu vaši kauzu teďka někdy v letě, když jsem na to někdo psal v chatu, viděl. Hele, já nevím, teda on možná neměl... Zvláštní, protože já jsem se mu omlouval, my jsme se viděli v baru, v nějaký hospodě jsme se viděli. A já jsem se mu omlouval, osobně jsem se mu omlouval, že to, co jsem udělal, je mi líto a že jsem to neměl dělat. A on pak někdy v létě řekl, že jsem se mu nikdy neomluvil, což jako mě trošku zamrzelo, když jsem se mu doslova do očí omlouval. Přišla. A on pak tvrdí, že jsem se mu neomluvil, což je dost zvláštní. Peace ukončuje kariéru. Něco na své cestě hráče vidělo. No, těžký útočit na Reklase, protože Reklas měl takový love brand, že prostě jako cokoliv, co bys řekl proti Reklasovi, tak bude vždycky špatně. Stále žádná nepřichází. Aleš už je rozhodnutý skončit. Přesvědčen, on nebyl opilej v tom baru, my jsme se tam potkali v 9 večer třeba. Tak už nevidí důvod, proč pokračovat. Nakonec se čistě z lásky ke hře rozhodne odehrát ještě poslední sezónu se svým slovenským supportem Kamíliem v německé lize za Ad Hoc Gaming. A když ani skrze toto angažmá žádná nabídka do LCS nepřišla, Freeze ukončuje kariéru. Něco na své cestě hráče vydělal, o tom žádná. Ale sedět doma na zadku a nic nedělat, to nebaví nikoho. Rozhodoval se tedy co dál a napsal na Twitter, že by si možná rád zkusil trénovat. Jinak, že půjde nejspíš full-time streaming. Hrozná chyba. No a pak nastal moment. Měl jsem jít full-time streamovat. Loco L2, díky za 3 měsíce, pane. Kdy ti všechno v životě najednou začne dávat dokonalý smysl. Kdy to ale takhle. Neměl jsem jít full-time streamovat. Měl bych víc peněz z full-time streamingu. To rozhodně. Měl bych... No, finančně bych na tom byl mnohem líp, kdybych full-time streamoval. Ale nezažil bych to, co jsem zažil, jo? Že jsme vyhráli LCS, že jsme jeli na Worlds. Jako, konečně jsem vyhrál trofej v nejlepší lize. Jednou všechno do sebe zapadá. Fantorias, díky za ty rýničku, pane. Moment, kdy si uvědomíš, že všechno, co se stane, tě může ovlivnit způsobem, který by si nečekal. Víte, jak to myslím v nejlepší lize, jakože v té v LCS nebo LEC nebo LCK nebo chápeš, prostě ta tier 1 liga. A že ty věci, jak se dějou, takže tak možná od začátku měly být. Freezovi se totiž ozval Papa Smithy, bývalý komentátor a jeden z lídrů amerického LCS týmu 100 Thieves. Ozval se mu s tím, že jestli to s tím trénováním myslí fakt vážně, že ho berou. Freezovo angažmá v Renegades totiž zanechalo velmi dobrý dojem na Monte Krista, který byl součástí týmu a který se kamarádil s Papa Smithem. Freeze tedy od něj dostal doporučení, že prý hře opravdu rozumí a byla by škoda toho nevyužít. Nakonec angažmá, které mohlo působit největším fiaskem, se stalo žilízkem v ohni nové kariéry. Nové dveře, které se otevřely Freezovi přímo před očima, do kterých se rozhodl vstoupit a začít někde úplně jinde. A není pochyb, že to bylo to nejsprávnější rozhodnutí. John, Freeze je aktuálně již více než rok součástí trenérského týmu 100 Thieves. Za proběhlý rok se zvládli podmanit místní League of Legends scénu. Vyhráli americký šampionát, kvalifikovali se na Worlds jako číslo 1 z NA LCS. Když jsme vyhráli. Nakonec zvládl se nejen do LCS dostat, ale rovnou tam pozvednout pohár a vyhrát ho. Akorát v obleku na místo dresu. Freeze nám oznámil, že má zatím v plánu z 100 Thieves zůstat. Ale je otázka, jestli ho neuvidíme někdy brzo trénovat třeba nějaký přední evropský tým. Za ten rok si totiž vybudoval docela solidní trenérské renomé.
a postupně se mu vrací zpět respekt a uznání předních týmů. A to je konec, kamarádi. Tahle naše série příběhů má jedno společný. Ukazuje to hráče, kteří pokračovali dál, přestože se jim nedařilo zas a znovu. Ukazuje nám to, že je někdy tenkej let mezi tím nechat se pokořit vlastní psychikou, vzdát se, vykašlat se na to. Tyhle hráči dostávají naši pozornost, protože na rozdíl od ostatních, když stáli nad propastí, tak do ní po hlavě skočili. Těmhle lidem se zkrátka nevěnujeme jen proto, že by byli opravdu dobří v nějaké videohře. Takových je spoustu. Ale protože nás motivuje, co všechno ustáli. Protože nás motivuje, co všechno byli ochotni přejít. Kdyby se na to kterýkoliv z nich někdy na té cestě vykašlal, jejich příběh ani to, kde skončili, bychom se nikdy nedozvěděli. Pamatuj si na tohle, až se někdy budeš sám sebe ptát, jestli to zabalit, nebo tomu dát ještě jeden pokus. Alešův příběh je nádherná ukázka toho, že tě možná sebevětší snaha nezavede tam, kam si očekával. Že ti to možná vůbec nikdy nebylo souzeno. Ale všechny ty selhání tě nakonec zavedou na místo, o kterém si možná ani nevěděl. Nad kterým si možná ani nepřemýšlel. A tak to má být. Nálepka smolného hráče byla přelepená úspěšným trenérem. A každá ta jedna hořká vzpomínka, kterou má na svoji kariéru, může být překována v cenou zkušenost, kterou Freeze předá někomu dál. Jen těžko by Aleš hledal nepříjemnou situaci, ve které sám za tu dlouhou kariéru nebyl. Jen těžko mu nějaký z těch mladých hráčů, které trénuje, může říct, ty nevíš, jaký to je, protože on ví. Díky moc, Aleši, za obrovskou inspiraci. Protože než jsem tenhle příběh začal přepisovat a že byl dlouhej, sám jsem neměl nejmenší tušení, jak moc mi to samotnému dá. Známe se dlouhý roky. A já si uvědomil, že jsem vlastně nikdy nevnímal, jak moc porážek si utrpěl. A nikdy jsem pořádně neocenil, že si to byl schopný ustát. Uvědomil jsem si díky tomu, že je hrozně těžký udržet balanc mezi tím jít stále dopředu a zároveň se neodklánět od toho, co nám život může dál přinést. Někdy je náš zrak totiž tak moc upřenej k jednomu cíli, že nevnímáme svět okolo nás a odmítáme se rozhlídnout. A to je velká škoda a já se přitom sám přistihl. Tak teď už nám jen, Aldo, prosím, dopiš ten krásný konec tohohle příběhu a vyhraj s nějakým týmem ten světový šampionát. Samozřejmě jako trenér. Hodně štěstí, Aleš. Co? Super, Teo, super. Já moc děkuju Snapimu, že to... Ještě tady ty fotky. Já se strašně vážím tohle videa, protože to bude na internetu furt. Jo. To je prostě, když je to jednou na internetu, tak už to tam bude furt. A i přesto, že to byl smutný příběh, nebo že to bylo prostě brečící smula příběh, tak aspoň na to nezapomenu nikdy. Jednou svým dětem ukážu tohle video. Pokud budu mít děti. A je to bylo to pěkný. Dlouhý, pěkný. Jen škoda, že jsem tam neměl jako víc že to bylo takový jako hrozně... Na závěr bych tenhle příběh chtěl věnovat kromě Aleše i dalším dvou skvělým hráčům, kteří ho byli nedílnou součástí a kteří již bohužel mezi námi nejsou. A také vzkázal všem, které zužují deprese anebo si prochází něčím těžkým. Buďte silní. Má cenu bojovat. F. Ještě Jopa tam byl. Hej, mega pěkný video. Musím říct, mega pěkný video. Jsem fakt rád za to, že to je na internetu.
Že to prostě bude furt na internetu. Pust to znovu, si to napamatuju. Snažím nějak jako urovnat myšlenky a pocity. No škoda, že to jako, víš, že já když bych se vcítil do nějaký... Jediná škoda je to, že to jako, když bych se vcítil do někoho, kdo to nezná, nebo mě nezná, a podíval bych se na to, tak by mu to přišlo, mně to trošku přišlo, kdybych si to vymýšlel. Že je to až moc nereálný, víš, já až moc smůly a tak. Ale jinak super, jinak paráda. Drýpavej kokot, once again.